Příběhy zrození. Rozhovory se ženami o jejich cestě za miminkem. Tak jsem tak jako zkusila, jestli třeba jako ucítím, jestli se nějakým způsobem jako firám, a zjistila jsem, že se namatala hlavičku. Si přesně pamatuju, kdy bylo, a my vás nastřihneme. A já jsem řekla, já nechci. A oni řekli, nebojte, to bude jenom trochu. Já jsem řekla, já nechci. A pak mě nastřihli. Vnitřně já jsem se cítila v podstatě, že mě jako skončil život. Já jsem měla pocit, že prostě vlastně jako, já jsem měla takové jako proboha, proč jsem měla dítě. Vítejte u dalšího dílu podcastu Příběhy zrození. Moc bych si přála, aby vám příběhy dodali potřebnou sebedůvěru, aby vás podpořili na vaší cestě, ať už je jakákoliv. Aby vám pomohli se s vděčností ohlédnout i za vlastním porodem. A abyste se každá mohla vědomě rozhodnout a připravit na porod, jaký sama chcete prožít. Líbí se vám podcast Příběhy zrození? My potřebujeme vaši podporu. Díky vaší podpoře pro vás můžeme dál tvořit tento jedinečný obsah. Pokud vám to naše snažení dává smysl, podpořte nás prosím jakoukoliv částkou měsíčně přes stránku Patreon, anebo jakkoliv jinak, třeba jednorázově. Více informací o tom, jak nás můžete podpořit, najdete na stránce příběhyzrození.cz/podpora. Děkujeme! Podcast Příběhy zrození dlouhodobě podporuje firma Bambulik. Bambulik je česká firma vyrábějící látkové pleny, menstruační pomůcky anebo další produkty do výbavičky pro miminko. Prozkoumejte, co všechno mají v nabídce na webu bambulik.cz. V dnešní epizodě si povídám se Zuzanou Hlouškovou, maminkou 3 dětí a mimo jiné zakladatelkou firmy Bambulik. První porod byl pro Zuzku traumatický. Po něm jí dlouhou dobu provázela poporodní psychóza, i když tehdy nevěděla, že to je ona. Porodnici bylo na ní spácháno porodnické násilí, kdy jí mimo jiné nedobrovolně nastřihli. Po první porodní zkušenosti si začala zjišťovat více informací a rozhodla se pro porod doma. Přistupovala k tomu velmi analyticky a pragmaticky, což je mi hodně sympatický. Byla rozhodnutá rodit doma, pokud půjde vše hladce, pokud ne, byla rozhodnutá pro porodnici. Nakonec se oba dva další porody povedly doma. Z rozhovoru se Zuzkou je cítit nádherná ženská energie a síla, kterou já se z ní odnáším sama pro sebe, a doufám, že ji z rozhovoru budete cítit i vy. Tak jdeme na to, příjemný poslech. Ahoj Zuzko, já tě moc vítám a zdravím v podcastu Příběhy zrození. Jsem moc ráda, že jsi rozhodla podělit o svoje 3 porodní příběhy. Ahoj Lindo, děkuji za pozvání. Tak pojďme začít. Úplně na úvod bych tě chtěla poprosit, abys představila sebe a svoji rodinu, abych věděla, o kom si tady budu dneska povídat. Takže já se jmenuji Zuzana Hloušková, mám 3 děti, jednoho manžela, jednu firmu, která vlastně v podstatě do těch porodních příběhů pro mě tak trochu patří, protože to je takové trošku moje 4. dítě. A uvidíme, k čemu tak nějak průběžně dojdeme, protože pro mě to bylo opravdu hodně... Tak asi pro každou matku, když si narodí děti, je to takové, jako řekněme, mění to život. A u mě to prostě změnilo nejenom jako hodně pohled na svět, ale i celkově mě to vlastně nasměrovalo i prakticky v kariéře. Mm-hmm. To je super. Tak jo, tak pojďme úplně na to úplně první nějaký početí. Já se vždycky bavím i o tom, jak to vlastně u dvou lidí vznikne, jo, vlastně ta touha po miminku. To je strašně jednoduché, jak to vznikne. Ne, myslím to spíš tak, jako, že mě třeba zajímá, jako, jestli to šlo hned, nebo jestli to bylo po svatbě, nebo nějaký prostě cokoliv, co budeš chtít zmínit. Jo, tak to mě teda tato otázka netka na začátku překvapila. Já jsem teda taková jako tradiční, takže jako já jsem v celku jako chtěla svatbu, abychom se jmenovali s mužem stejně a tak. A miminko přišlo, my jsme jako chtěli miminko, oba dva, muže starší o něco než já, takže jí jsme nechtěli nějak zásadně čekat. A chtěli jsme miminko relativně brzy a už tenkrát jsme věděli, že chceme 3 děti, protože manželová sestra má 3 děti zhruba během jako 5 let, takže to je hodně podobně tak, jak máme my. A vlastně, když já jsem ho poznala, tak oni byli v věku nějakých těch, já nevím, 6, 3, 6, 8 let, tak nějak. Mm-hmm. A mi se to hrozně líbilo, jak to byla taková jako fakt jako tlupa. Takže to jsme si říkali, že jako kdyby jako to šlo všecko tak jako hezké, mě bychom přijít, takže to jako bylo fajn. Mm-hmm. A nám se teda opravdu jako poštěstilo, čím dál víc klepou, že čím dál víc si to uvědomuju, jako až potom později jsem si to začal uvědomit, jak vlastně v tomhle to máme ohromné štěstí, protože máme fakt jako 3 zdravé děti, mm-hmm. což je jako úžasné.
A nám v podstatě to první miminko vyšlo možná ještě dřív, než jsme chtěli, protože jsme si řekli jako jo, tak jako už by to a uvidíme a jak to půjde a když to bude tak jako že za pár měsíců, za půl roku, no to bylo samozřejmě hnedka první měsíc a poznala jsem to zcela nečekaně, takže mi bylo začalo být strašně špatně. No a jinak celkově to jako probíhalo, řekla bych, to první těhotenství jako fajn v podstatě. Teda no fajn, až v podstatě na tu část, že já jsem už asi v polovině těhotenství musela jít na nemocenskou, protože jsem měla hodně silné takové ty přípravné kontrakce, ale jako opravdu hodně silnou, že asi ve 20. týdnu prostě jsem opravdu měla poměrně dost pravidelné a zhruba od 7. měsíce už jsem jako mývala jakoby takové ty cvičné kontrakce docela už dost pravidelně, mývala jsem jako křeče a tak. Takže to jsem opravdu jako poctivě jako proležela půlku těhotenství a tak mě to nevadilo. Já jsem prostě si dělala svoje jako tabulky, protože mám strašně ráda jako tabulky obecně, takže jsem měla tabulku i na výbavu miminka třeba, jo, že jsem měla prostě vlastně tak jako v Excelu to všechno naplánované. A tak jsem se jako chystala na ten porod a musím říct, že tenkrát jsem měla jako představu, že chtěla jsem, už jako tenkrát jsem chtěla, abych ten porod jako měla, jak to říct, jako pod kontrolou, zní divně, jako není to myšleno tak, že bych jako přesně chtěla jako mít úplně jako pod kontrolou ten porod, protože to je věc, kterou jako nemůžete mít pod kontrolou, to je prostě věc, která se jako prožívá. Ale věděla jsem, že to jako jsou nějaké věci, které jako bych chtěla mít jako podle sebe. A takže jsem měla, řekla bych, že jsem byla poměrně, jak to říct, jako vzdělaná prvorodička, hodně jsem si jako četla. Byla jsem na nějakém kurzu u porodní asistentky, ale řekněme takového toho nemocničního typu. Ale jako měla jsem jako porodní plán a měla jsem nějakou jako představu, co by si představovala a co ne. Jako nutno říct, že můj syn vlastně bude mít 12 let, takže se bavíme opravdu jako o tom, co bylo před 12 lety. Vím, že od té doby se některé věci změnily už třeba v porodnici tady v Brně. Ale prostě tenkrát jsem šla s tím, že jako to jako zvládnu, nějak zásadně jsem se toho ani nebála, bych řekla. Prostě brala jsem to tak, že já jsem tak jako se to potřebovala logicky odargumentovat. Říkala jsem si, vzhledem k tomu, že je spousta lidí, které má více než jedno dítě, tak to nemůže být taková tragédie, jo? Že prostě někdo potom nedobrovolně do toho druhého. Takže to, jako, to se zvládne, to půjde. A taky, že jako samozřejmě se porod blížil, tak jako nějaké obavy byly, i asi strach byl prostě spíš takového toho neznámého, jako co přijde a jaké to bude a tak. Ale řekla bych, že tak nějak prostě jsem se k tomu jako chystala. To, co se dělo vlastně potom těsně před tím porodem, tak já jsem opravdu poslední měsíc už měla hodně, hodně kontrakce jako pravidelné a v podstatě poslední, jako řekněme 14 dnů, už to bylo tak, že jsem mívala kontrakce v podstatě třeba 2 hodiny v kuse po 5 minutách. A mám si to jako představit tím, že mám už porod za sebou, tak si dovedu nějakou kontrakci představit, ale jako bylo to opravdu jako silný? To bylo jako by fakt, jo, ne, to byla jako už taková kontrakce, kterou jako už jako... Není to už taková ta kontrakce, jako řeknu, oh, mám kontrakci. Ne, to už jsem prostě musela fakt jako prodýchávat. To jsem musela prostě prodýchávat, prostě přestala jsem mluvit. Většinou teda v předklonu, protože syn byl takový jako trošku větší a byl tak uložený, že já jsem potom celý porod v podstatě strávila pomalu předklonu. A takže to bylo jako opravdu už takové, že fakt jako já jsem třeba, to bylo takové, teď dělám srandu, že jsem to podle toho poznala, že já jsem vždycky kolem fakt 10., 11., vždycky manžel usnul. Mě začaly kontrakce, já jsem šla prostě jako do kuchyně, tam jsem jako na skákacím balónu a prodýchávala jsem kontrakce, zapisovala jsem si to, protože prostě fakt to bylo jako pravidelné. A po 2 hodinách, jak když utne a přestalo, to a šla jsem spát. Jo? U toho jsem ještě zůstala sudoku, aby se nenudila mezi těma kontrakcema. No a takhle to fakt šlo jako týden v kuse, prostě tam jako nebyl žádný rozdíl a ve chvíli, vlastně jako zase prostě jako jeden den, zase jsem prostě jako zase začala kontrakce, tak já jsem šla znuděně do té kuchyně teda. A jediný rozdíl, co se stal, že to nepřestalo. Prostě jenom to prostě pokračovalo dál, asi prostě to už bylo, protože mě začalo opravdu tak nějak kolem 11. hodiny. Prostě teď ty 2 hodiny jsem to tam jako prodýchávala, dobrý, a teď to jako nějak se zásadně neposouvalo. A hlavně to nepřestalo, tak jsem jako šla teda kolem té 1:30 zbudit manžela, že teda jako asi to teda bude ten porod, protože to teda nepřestalo a tohle se dobou už chodím spát. On teda, tak teda asi vstanu. A pořád to bylo takové, jako že přišla kontrakce, bylo to už jako, bylo to jako řekněme, jako silné, ale nebylo to taková ta fáze toho porodu, když už jako člověk už neví o světě. To ještě nebylo, jo? Ale jako bylo to silné, bylo to prostě už jako takové intenzivnější. Tak jsme tak jako chvilku tak na sebe koukali s mužem, tak co budeme dělat, tak já nevím, tak říkali, jako běžte do vany, tak jsem šla do vany.
protože jako u té přece jenom prvodnějšího břemě jako nepraskla voda a jako jet po 2 hodinách 5-minutových kontrakcí do porodnice, zvlášť když vím, že to takhle už bylo týden, to jako nikoho nedojme. Tak nic, takže jsem šla do vany. Hlavně ty jsi byla zvyklá, že jo, jak jsi popisovala, já jsem byla že zvyklá. Už od 7. měsíce. Já jsem byla fakt, měla, a já jsem míhala jako horší stavy, jako asi takhle, jako vzpomínám si, že vlastně v době, kdy začala porod a ten začátek, tak vlastně třeba týden předtím jsem mívala jako silnější stahy už. Takže jako mně to prostě přišlo, že jako evidentně už se něco děje, asi to bude nadýr, ale rozhodně ještě nemáme kam jako jít. Jo, nebylo to nic, co bych jako nějak extra prožívala. A teďkom se šla do té vany, tam jsem se tak jako chvíli plácala, pořád jsme to měřila, tam si pamatuju, to si doteďka pamatuju, že tam byla jedna fakt jako silná kontrakce, jako která trvala asi už jako minutu, bylo to úplně strašně jako silné a říkám, a tak už se fakt asi něco děje. Muž teda, jo, tak radši pojedem do té porodnice, tak já se ještě jako oholím, že já jsem si zašla jako na záchod. A na tom záchodě, já jsem takový jako člověk zvědavý, tak jsem tak jako zkusila, jestli třeba jako ucítím, jestli se nějakým způsobem jako už otvírám a zjistila jsem, že se namatala hlavičku. Ty brďo. Takže v tu chvíli s oholením muže se jako stalo to, že sundal pěnu a jedem. A to v podstatě bylo 2:30 asi a v podstatě jsme přijížděli do porodnice ve 3 hodiny. Mm-hmm. Jo, a to já se potom, když jsem si to potom vybavovala zpětně, tak já jsem čekala muž, než přistaví auto a byla jsem doma a to už jako začínalo nabírat grády. A já jsem si to potom až zpětně vybavovala, že vlastně to byla ta situace, kdybych vlastně to jako kdyby už nechala plynout a prožít, tak si myslím, že miminko je do 1/2 hodiny na světě. Tím, že jsem prostě věděla, ježišmarja, teď se to musí změnit a zastavit a musíme do porodnice, tak prostě se to ještě trošku prodloužilo. Mm-hmm. Ale víceméně zhruba ve 3 hodiny jsme byli v porodnici a tam vlastně teprve jakoby začalo taková, řekněme, ta porodní rutina, řekla bych tenkrát. Jako syn se fakt narodil strašně rychle, protože on prostě byl potom během hodiny na světě, ale s tím, že v podstatě já jsem přijela, teď samozřejmě přišla jsem prvorodička, jedlo máte kontrakce od 1 hodiny, ta od 11 hodin, ale tak něco, co stojí za řeč, tak poslední hodinu, asi tak po 5 minutách, no tak ti se na mě podívali, že úplně panikařím, že jo, potom teda mě vyšetřili, zjistili, že vlastně jako jsem těsně před porodem, takže jako to, které už mě začali brát vážně. Ale pak vlastně se začalo dít to, že jak jsem šla na ten porodní sál, tak najednou ty věci, tak jak jsem měla pocit, že všechno prostě dobře jako zvládám, že jako jo, jako není to prostě procházka růžovým sadem, prostě je to nějaký výkon. Je to nějaký výkon, ano, ale nebylo to něco, co bych jako bych se z toho někde jako hroutila. Prostě to šlo. A najednou v té porodnici to nešlo. Prostě najednou ty kontrakce se zastavily, teď já jsem byla nervózní a teďkom prostě oni jako na lůžko, z lůžka, to a teďkom to nutno říct, že já jsem jako hodně přibrala v těhotenství a fakt jsem jako to dost, jako já obecně jak ta těhotenství hůř snáším a najednou jsem měla být na zádech, což prostě byla poloha, kterou já jsem vůbec nebyla schopná jako ležet doma, no to neexistovalo a najednou mě položili na záda, teď mě jako začalo být špatně, tak já jsem se chtěla postavit, protože mě to strašně bolelo. Takže jakože pořád jsem jim tam vstávala, což se jim jako nelíbilo, tak potom teda jakože jo, že už jsem byla asi jako hodně neoblomná. A potom jako přišli s tím, že jako tak píchneme vodu, vám ještě nepraskla voda, vy jste skoro na 10, píchneme vodu. A teďko mi to už se zase říká jako proč, když prostě jako, no ale vy musíte jako na lůžko, když píchneme vodu. A oni mi teďko říkají ty informace tak jako, že já vždycky, no tak dobře, tak teda ji píchnem. A když jsem řekla, že jo, tak oni, no tak si musíte ale lehnout. A já se ale nechci lehnout. No a to bude jenom chvilinka, to je jenom jako na jednu kontrakci budete ležet. Tak já jsem řekla, dobře, tak jednu kontrakci teda zvládnu v tom ležet. Tak jsem si lehla, jedna kontrakce a už jsem jim vstávala oni. No ale to nemůžete teď vstát, když máte píchnutou vodu. Jo a takové prostě, to už byla fakt manipulace. Jako to už byla těžká manipulace. Já jsem teda jako začala panikařit, tak teda pochopili dobře, tak mě teda chvilku postavili a trošku se to rozběhlo. Tak už jsem byla potom klidnější zase, když už jsem jako stála. A oni potom už jako, že už ale jako teda jdeme na ten porod. Takže se musíte lehnout. A já zase, ale já se nechci lehnout, protože mě to prostě strašně mi to bolelo v tom lehu. Já doteďka v podstatě, jako když si vzpomenu, a respektive když vidím někde ve filmu, jak žena leží, jako já vím, že někomu to vyhovovat může, ale prostě mě ta poloha hrozně nevyhovovala, tak mě až se dělala jako fyzicky zle, protože ta bolest v tom leže byla jako hrozná, jo? Prostě oproti tomu, jak to ještě jsem mohla srovnat v tom dalšími podle. No a pak už to prostě jako začalo a ono, opravdu ten syn se jako rodil rychle a možná až moc. A v podstatě ale blbé bylo to, že nejenže on se jako sám potřeboval jít ven rychle, ale oni ještě začali vlastně pomáhat. To znamená, že samozřejmě zažila jsem tlačení na břicho. Jo, výsledek byl v podstatě ten, že jsem měla pohmožděná žebra, měla jsem tam obrovskou modřinu ještě asi další měsíc a samozřejmě to bolelo.
A to, co bylo další věc, která se bohužel samozřejmě tenkrát stala samozřejmě nástřih, což si přesně pamatuju, kdy bylo, a my vás nastřihneme. A já jsem řekla, já nechci. A oni řekli, nebojte, to bude jenom trochu. Já jsem řekla, já nechci. A pak mě nastřihli. Mm-hmm. A přitom ty jsi zmiňovala, že jsi měla porodní plán. Já jsem měla porodní plán, já jsem jim ho dávala na začátku, oni jo, děkujeme a nejsem si jistá, že ho někdo četl. Protože ono, na druhou stranu bylo to hodně rychlé, jo? To jako asi chápu, vzhledem k tomu, že my jsme nevyplňovali snad žádné papíry. My jsme všechno vyplňovali po porodu, protože opravdu jsme přišli a šli jsme na sál. Takže to bych ještě jako pochopila. Ale spíš mě štve to, že opravdu já jsem celku jako explicitně řekla, já nechci. A oni řekli, ale nebojte, to budeme trošku. No, takže to mě potom jako štvalo víc. No. Druhá věc, co se potom vlastně stala, je, že ve chvíli, kdy mě nastřihli a vlastně jako potom tlačili na břicho, tak syn se narodila se hlavička. A to, co vlastně já jsem si nastudovala až později, že jako se děje vlastně po porodu hlavičky, takže miminko rotuje. A je potřeba, aby vlastně se otočilo o 90 stupňů, nikdy se pořádně nevystupuje jako doprava nebo doleva, kvůli toho, aby se prostě ta ramínka dostala do té správné pohody a mohla se porodit ramínka. No a protože samozřejmě oni asi nějak, jako já nevím, nechtěli čekat, protože na snídaní netuším, jo, ale výsledek byl ten, rodila se hlavička, skončila mi kontrakce a v tu chvíli, kdy měl syn vlastně rotovat, tak oni řekli, no a ještě zatlačte a už to bude. Já jsem teda, jako, jak řekli, tak jsem udělala, protože prostě v tom, při tom porodu, tak jak jindy bych řekla, že v celku jsem si schopná ty svoje názory obhájit, tak při porodu prostě člověk v takovém jako tranzu totálně. I poprvé, ale teda já i po druhé, i po třetí a jako já za sebe mám pocit, že pokud se do toho jakože tranzu nebo prostě do takového toho jakoby, jako jiné demenze jako nedostanu, tak jako neporodím. Mm-hmm. Že pokud jsem pořád, jako by jsem vždycky byla v hlavě, tak to ještě nebyl porod. A až ve chvíli, kdy jsem tu jako hlavu vypla, ten mozek jakoby ten mozek jsem prostě vypla a jela jsem opravdu na tu, řekněme, jako první signální, tak v tu chvíli teprve to tělo jako začalo rodit. Takže vlastně to je jakoby žádoucí, jenomže ve chvíli, kdy jeden na první signální, tak jako já vždycky říkám, kdyby mě kdokoliv řekl skoč z okna, tak já skočím z okna. Jo, protože prostě příkaz zněl jasně, jo, jako tlač. Takže tlačila jsem. A výsledek byl ten, že jako já jsem začala tlačit mimo kontrakci, oni mi zatlačili na břicho, syn se teda narodil, cestou teda vzal, tak jako potrhal cestou, co mohl samozřejmě, protože nebyl připravený jít, nebyl správně narotovaný a ještě navíc měl zlomenou klíční kost. Ty jo, no. Takže to bylo takové docela, pak přišlo jako, takže celý ten jako porod bylo to nějaké takové, no, nebylo to úplně tak, jak bych si řekněme představovala. Pokračovalo to v principu na šestý neděli, kdy byly jako problémy s kojením, dítě mi plakalo jako pořád prakticky, přikrmovali ho ani nevím čím, nevím, jestli ho přikrmovali glukózou nebo jako cizím mateřským mlékem, nevím, jenom vím, že jsem, jako, jsem si ho vyzvedávali, jsme ho měli tam nechat. Někam jsme šli, já nevím, jestli jsem měla i do sprchy, já tak jsem musela nahlásit a nechat teda dítě u sestřiček a když jsem přišla ze sprchy, že ho půjdu nakojit, tak mi řekli, že ho mezi tím nakrmili. To je neskutečný, to doufám, že už se teďka neděje, jak už je to 12 let zpátky. Já bych strašně ráda, Lindo, řekla, že ne, to už se přece dávno neděje. A ruku do ohně za to nedám, protože bohužel tak jako všude to záleží prostě na lidech. A stejně jako i tenkrát, já jsem tam prostě měla jednu sestřičku, na kterou jako doteďka jsem jí vděčná za to, že kojím, protože prostě ta mě fakt jako pomohla a chodila ke mně a v noci a ukazovala a pomáhala. A pak tam byly další 4 sestřičky, které jako v podstatě jako mi dávali najevo, že přece to je věc, kterou jako mám u mě, tak když ji neumím, tak ať koupím mlíko a nezdržuju. Jo, když to tak jako hodně zkrátím. No, samozřejmě baby friendly hospital to samozřejmě je a podpora kojení to na internetu najdete, jo, ale realita teda samozřejmě pokulhávala trošku. No, ale jako byla tam právě třeba tato doktorka, byla ta sestřička, pak tam byla dokonce i doktorka dětská, kterou když jsme odcházeli, já jsem se jí ptala, že teda mě teda nějaké sestry řekly, že mám koupit teda to umělé mlíko, když teda neumím kojit. A tak jsem se jí chtěla zeptat vlastně, jako, co mám koupit, protože to byla věc, kterou já jsem vůbec jako neřešila, jako jakou lahvičku. A ta sestra, ta doktorka se na mě podívala a říkala, proč byste to kupovala? A říkám, no tak ty sestry řekly, že teda jako já nevím, jestli jsem měla, já si to nepamatuju, jestli jsem měla, nevím, nějaké špatné bradavky, nebo velká prsa, nebo nějak jako, prostě nějak to jako nešlo. Oni se na mě podívali, zhodnotili, jak to teda mám a řekli, že teda to nepůjde. A ta doktorka tenkrát řekla, no nic nekupujte, běžte domů, lehněte si s tím miminkem do postele a prostě se spolu naučíte chodit. A já řekla, tak jo.
No prostě zase příkaz měl jasně, jo, já jsem šla a nakojila jsem. Tak to ještě, že jsi narazila na takovou já si myslím, ženu. Aspoň jedna, jako opravdu tam byly fakt dvě, jako opravdu dvě takové, které jako velmi jako byly podporující. Potom velká část potom nebyla, teda musím říct. To, co se vlastně stalo, že jsem potom přijela domů, ale protože ono těch věcí, jako co se dělo na tom šestí neděli u toho porodu toho prvního syna, tak bylo jako povíc. Jako nejvíc, co si potom pamatuju, co mě hodně zasáhlo, bylo vlastně, že já jsem jako porodu šla na tu šestí neděli a oni mi ho vlastně vzali, toho syna. Jo? Oni říkali, prostě já jsem říkala, ne, já nechci, protože jsem byla jako připravená, věděla jsem, že to musím jako dávat najevo, že chci být se svým miminkem, což mezi náma je dost smutné, že žena po porodu se musí jako hlásit o svá práva být s miminkem. Mm-hmm. Což je, jako to je jako hrozné, jo? Já doteďka ještě moc toho si kůži, ale prostě tak to bylo. A já jsem jako, takže já jsem hlásila, ne, já chci být s miminkem, prostě, jo, to jasně, my ho jenom převezeme. Nebudete ho koupat, nebudeme ho koupat, jenom ho převezeme. Dobře, takže teda jako mě teda poslali s manželem na šestí neděli, ať se ubytuju, miminko teda šlo na šestí neděli jako separé, a že jakmile budu jako ubytovaná, takže mám jenom zazvonit na sestru, že mi ho přiveze. Tím, že já jsem porodila ve 4 hodiny, tak já jsem asi už o 5:30 byla, nebo v 6 hodin ráno jsem byla na 6 hodin, myslím, že to bylo, jsem byla na 6 nedělí. A samozřejmě já jsem přišla, někam jsem hodila věci, protože mi to bylo úplně jedno, a zvonila jsem na sestru, že jsem tady, prosím vás, dejte mi to miminko. A sestra řekla, no to my nemůžeme. A já jako, ale jako proč ne, teď oni mi říkali dole na sále, že jako mi ho netka dáte. A sestra, a to je důležité si uvědomit, jak si totiž novorozenecké a šestí nedělí, to jsou dvě oddělená oddělení. Mm-hmm. A jako je moc nezajímá, co dělá to druhé oddělení. Takže oni mi říkají, no ale to oni neví, jak to u nás chodí, my musíme počkat na vizitu, až ho uvidí pan doktor, tak vám ho přinesu. Mm-hmm. No a teď se stalo to, že já jsem, jako, myslím, že jsem ještě asi dvakrát na ní volala. Pak jsem o 7:30, to vím, si pamatuju, o 7:30 jsem dostala syna do rukou, protože už jsem pak byla zoufalá. Znovu jsem volala a říkala, tak já, ale tak jako, a tak nemůže být ta vizita tady. A nebo já ho na vizitu vrátím, jo. Já jsem byla jako, prostě ho vrátím, prosím vás, na chvilku mi ho půjčte, jo. Moje, no, pak dítě, ho teda, moje dítě, prosím vás, půjčte mi ho, já ho na vizitu vrátím panu doktorovi. A tak jsem jako teda mi ho o 7:30 přivezli a já už jsem byla, to vím, že jsem byla jako zoufalá, že jsem jako brečela na tom pokoji, že jsem ho prostě neměla, pak mi ho teda přivezli, jak jsem teda byla ráda, že ho mám, a pak začaly všechny ty problémy jako s kojením a tam byly takové jako věci, jako že třeba jsem měla hlad, protože prostě první večer dítě mi plakalo, já jsem nevěděla, jak ho nakojit, pak jsem mu teda nějak nakojila, konečně uslo a bylo jako 9 večer. A já jsem přišla, nebo 9, možná 10 hodin, a já jsem přišla, jestli jako nějaká druhá večeře, že by měla být druhá večeře. Sestra na šestí neděli mě strašně zepsula, protože druhá večeře se podává v 9 hodin na chodbě a ta už je dávno rozbraná. A prostě si nepřišla. A říkám, no mě to ale nikdo neřekl. To za prvé. A za druhé, já jsem, víte, kojila. No to tady je ale kojí každá. Takže já jsem šla s pláčem zpátky na pokoj. Jiné sestře se mě zžilalo, tak mi donesla suchý rohlík, takže jsem pozvíkala suchý rohlík a hladověla jsem až do rána, jo. Mm-hmm. To je ideální, jako a pak se jako člověk diví, že se nevytvoří mlíko, jo, že no, prostě, jasný. Jo, takže to bylo takové jako fakt tipné, jo. Takže potom jako manžel přišel, vezl mi jako jídlo, abych jako teda měla dostatek jídla, protože jsem měla strašný hlad po porodu. Potom jsem podala docela velký výkon. Jasně, měla jsem začít tvořit mlíko, tak jsem měla hlad jak vlek samozřejmě. No takže na tom šestí neděli opravdu se stalo hodně věcí. A musím, že mi to teda docela hodně zasáhlo, ale to jsem si uvědomila až mnohem později, protože to, co se, jak jsem jako přijela domů, začala jsem se starat o syna, tak v podstatě jako jsem měla pocit, že prostě jako jedu jak robot. Jako udělala jsem, co jsem měla, já jsem fakt takový jako docela analytický typ, takže já jsem si jako, měla jsem to všecko načtené, tu péči o dítě, takže jsem všecko dělala tak, jak se jako dělat má. Tak jsem teda všecko dělala. Ale byly tam takové prostě situace, kdy já jsem jako... Mně to tenkrát vůbec nedocházelo, co se děje, ale jedna situace, která to, jako vždycky, když to někomu popíšu, tak každému je jako jasné, že to není dobrý. Bylo to, že když měl syn asi měsíc a my jsme tak jako teda uspali, protože on měl hodně jako, ještě měl hodně asi jako zvracel, že měl reflux, takže to bylo takové jako hodně náročné s ním místy, takže on, jsme ho konečně, jsem ho na večer nakojila. A uspinkala, on se u toho třikrát nepoblil, tak to byl vlastně velký úspěch. A teď jsme ho tak jako uspinkali, to dala jsem ho do té postýlky a teď jsme tak jako seděli s mužem, jak to bývá v těch, že jo, v těch amerických filmech, jak sedíte jako u té postýlky, se díváte tak láskyplně na to miminko, jako teda strašně milujete, že jo. Teď jsme tak jako seděli s tím mužem, kuchali jsme se spícím miminkem a já jsem začala takové jako, tomu svému manželovi říkám, a jako že ho máme rádi, jsme rádi, že ho máme, jo, jasně, to my jako jsme. Říkám, no ale jako taky mě máš rád ještě, že jo.
A on se na mě podíval, jako co? Říkám, no jako máš mě rád. No jasně. Mhm. A máš mě rád víc než jeho, že jo? A to už jako, to už se na mě díval dost divně. A já říkám, no jako samozřejmě, že prostě jako je to naše dítě, ale přece jako my dva jsme ti důležití, že? Přece máš mě ještě rád, jako, a máš mě rád víc než jako tady toho vetřelce. Mhm. A to už jako, to už vím, že manžel jako tenkrát potom zpětně říkal, že to už se mu jako zdálo divné. A mě to až mnohem právě později došlo, že já jsem si fakt jako procházela v podstatě poporodní depresí a docela jako těžkou. Ono to potom ještě jako gradovalo tím, že ve 3 měsících, když měl právě jsem 3 měsíce, tak mě ještě odvezli na operaci slepého střeva, takže jsem musela na nějaký asi jeden den přerušit kojení a musela být na umělém mlíku, pak jsem se k tomu kojení docela složitě vracela, ale podařilo se to naštěstí. Mm-hmm. Ale bylo to pořád takové, jako zvenku to vypadalo tak, že jako vlastně všecko nějak jako funguje. Jakože o dítě se starám, dělám vlastně to, co mám dělat, jako kojím, super, mám fajfku, dělám to správně, používám látkové plenky, paráda, jako jo, prostě jsem dostatečně jako dobrá matka, tak jsem to jako pro sebe měla, jako jo, že prostě si měl krásný režim, vstával jako kdy měl, kojil se po 3 hodinách, tak jak řekla paní doktorka, jo, přibíral podle tabulek, takže jsem všecko měla tak jako odfajfkované. Ale jako vnitřně já jsem se cítila v podstatě, že mě jako skončil život. Mm-hmm. Já jsem měla pocit, že prostě vlastně jako já jsem měla takové jako pro Boha, proč jsem měla dítě. Jako teď už jako konec života, teď už mě jako nic nečeká, teď už prostě jako nic nebude jako a všichni všude chodí a já už budu znát vždy jenom s dítětem a prostě jako opravdu tenkrát jsem to jako vnímala, takže mě vlastně tenkrát strašně pomohla jedna kamarádka, která měla v hodně podobné době taky dítě, jako jsme měli asi 3 týdny od sebe, máme ta miminka. A ona si taky procházela docela jako nějakými svými poporodními záležitostmi a my nám to strašně pomohlo, že jsme si jakoby navzájem mohli zanadávat. Mm-hmm. Protože ona v podstatě, matka dneska poporodu mi přijde, že moc si zanadávat nemůže. Mm. Nebo že by vypadala třeba nevděčně. Vypadalo by to nevděčně, protože vlastně mám, že jo, milujícího manžela, mám kde bydlet a mám krásné zdravé miminko. Mm. Jak můžu být nešťastná? A pokud jsem, tak jsem vlastně nevděčná a nevážím si toho, co mám. Mm-hmm. A já jsem měla vlastně jako, ale tenkrát deprese docela jako velké. Já jsem měla místy jako myšlenky až takové, které se úplně nahlas v dobré společnosti neříkají. Jako takové, že vlastně, a co by se stalo, kdybych teďkom toho dítěte se jako zbavila? Vlastně všechny mé problémy by se rozplynuly. A takové jako to byly opravdu jako hrozné situace. A já jsem si to, já vím, že párkrát mě to až jako samotnou vyděsilo, vlastně co jako mě napadá. Ale jako čistě prakticky, komu tohle můžeš říct? No a řekla jsi to někomu v tu chvíli? Tenkrát ne. Já tenkrát, když mě to napadlo, to mě asi 2x se mě tady toto stalo, tak mě to strašně vyděsilo. Mě to hrozně vyděsilo, protože vlastně můj mozek se začal jako sám o sobě zabývat jako variantou reality, že vlastně by se to nějak jako vyřešilo. Mm-hmm. Což mě strašně vyděsilo, úplně jako strašně, a teď jsem jako ne, to přece, jako to vůbec ne. A tak nějak jsem jako žila dál. Já jsem to vlastně potom rozklíčovala až někdy, když měl syn asi možná 8 měsíců, tak najednou já mám pocit, opravdu jako zpětně, když se na to dívám, že se mi tak jako zvedl takový jako mrak z mozku. A najednou já jsem jako fakt začala jako upřímně milovat to dítě. Mm-hmm. Že to do té doby, jak jsem si říkala, ale přece ho mám ráda a teď je to můj chlapeček, tak najednou vlastně jsem to doopravdy cítila. Mm-hmm. A najednou, když jsem se podívala zpátky na ty předchozí měsíce, tak já jsem měla pocit, že tam byl jako kdyby někdo jiný. Mm-hmm. Že jsem to nebyla já. Mm. Že jsem jako kdyby neprožívala ty věci vůbec. Mm-hmm. Že prostě to bylo, hrozně těžko se to možná vysvětluje, asi to jako působí zmateně, ale opravdu jako zpětně, když jsem se to uvědomila, tak vlastně já jsem procházela docela jakoby velkými poporodními depresemi a vlastně ani mě, jako za prvé mě nenapadlo, že je něco špatně, a za druhé vlastně jako ani jako nikoho jako v okolí moc, jo? Že protože samozřejmě, když jsem jako třeba s někým jsem chtěla jako mluvit o porodu a že třeba se mě nelíbilo tamto a že teď žil ten nástřih a jako všecko to bolí a teď jako a ty žebra, jak prostě to a měla jsem tam modřinu a tam to jako to taky bolí a že jo, a prostě a, jo, a kojení a měla jsem jako popraskané bradavky a co mám jako to a tak mi všichni říkají, no a co jsi čekala? Že to jako bude hezký? Jo, jako ano. Takže vlastně jako nebylo tam, jak to říct? Podpora.
ani třeba záchytná, jakoby nějaká, jo? Že by se třeba doktorka, že jo, prostě třeba zeptala, jako jak se mně daří, nebo že by vůbec někoho zajímalo, jako teď nechci říct, že to vypadá, jako kdyby nikoho nezajímalo, jak se mám, jako z mých blízkých, to jako ano, ale primárně vlastně je zajímala to miminko, což vlastně asi je jako přirozené, ale strašně mi tam potom chyběla zpětně tím, že to mám jak porovnat později, tak mi chyběla ta péče někoho, koho budu primárně zajímat já. Kdo se mě zeptá, jak já se mám a co mě trápí. Jo, protože ještě než ona, když máte první dítě, tak vlastně po porodu všichni přijdou a koho, co zajímá, je miminko. A je to jako přirozené, protože všichni se teďka miminka. Ale v tu chvíli já jsem se připadala vlastně jako inkubátor, který vykonal svou práci. Továrna hotovo. Továrna hotovo, teď jdi bokem, ať nám nestíníš na těch fotkách. Jo? A vlastně hotovo. Ale nikdo nebyl vlastně, koho by doopravdy upřímně zajímalo, jak se mám. Protože když jsem řekla, vlastně není mi dobře, tak mi řekli, no ale tak máš miminko, přece tak to bude dobrý. To bude dobrý. No, nebylo. Takže to jsem si už zhrnula všecko až zpětně. A potom vlastně, když jsem otěhotněla po druhé, což měl vlastně starší, si měl asi rok a čtvrt, tak jsem si říkala, tak tohle už ale ne. Jako prostě takhle už prostě ne. Jako zaprvé jsem měla obrovský strach z toho, že by vlastně do toho spadla znova. Tím, že už jsem jakoby zpětně viděla, že ten půl rok, ten první půl rok po tom první porodu, že byl jako fakt náročný a nebyla jsem to já a věděla jsem, jaké myšlenky mě napadí. Já jsem říkala, prostě toto já už jako ne, že podruhé nezvládnu, já prostě se toho bojím. Já se vlastně bojím té verze, co byla, že by se objevila znova. Já prostě tuhle tu verzi mě jako nechci. Nechci. Takže jsme velmi rychle dospěli s mužem k tomu, že prostě ambulantní porod. Prostě měla jsem to... Ty si vlastně přisoudila ten svůj stav. Šestý nedělí, tak. Jo. Ano, přesně tak. To jsem si jako hodně přisoudila. To přesně definovala. Ano, já jsem si říkala, za všecko může prostě oddělení šestý nedělí. Takže jako vynecháme z tohoto procesu oddělení šestý nedělí a bude to dobrý. Jo, takže jsi nevyhledala ani nějakou odbornou pomoc nebo... Ne. Mě to nenapadlo. Mě to opravdu tenkrát vůbec jako nenapadlo. Já jsem si vůbec neuvědomila, jako čím vlastně jako jsem si procházela. Jako já jsem si říkala, je dobře, že to je za mnou, ale nějak mě nenapadlo třeba, že bych jako, jo, a v té době ani jsem to ještě nikomu jako nesvěřovala, že bych třeba řekla, jo, jako teď konečně vidím, že jsem před 3 měsíci měla porodit, vůbec to, jako opravdu o tom jsem začala mluvit až vlastně po možná po dalších 2-6 nedělích. Že opravdu, až jsem měla další 2 děti za svou, a najednou jsem viděla, že vlastně to není, buď někdy je to tak a někdy je to jinak, tak najednou jsem jako viděla, že vlastně jako norma je, že ano, člověk je jako prostě po tom porodu takový jako celý jako emotivně, řekněme, rozladěný a jsou tam hodně emociální výkyvy, ale nejsou to jako deprese. Jo? Prostě jedna věc je si poplakat, ale dobrý druhý den je to fajn, ale druhá věc je prostě, jako když každý den máte pocit, že se vám zhortil svět, tak to už jako není emocionální výkyv. A tak ty si potom hlavně mohla mít i to srovnání, že jo? Přesně tak. Jak kdybych měla asi jenom jakoby ten jeden porod, tak bych prostě řekla, no tak co, tak prostě půl roku potrpíte a pak to bude dobrý. Nemůžete čekat, že jako to dítě budete milovat hned. Nejenom, že já jsem potom měla další 2 porody a zjistila jsem, že to může být ale úplně jiné. A i když byl pořád, i ty další 2 šestý neděle byly pořád odlišné, tak prostě jako byl to významný rozdíl, i když to prostě nebylo třeba úplně jako dokonalé. Potom vlastně, takže tím pádem já jsem jako si říkala, ne, tak druhý porod prostě uděláme ambulantně a bude to všecko dobrý. No, když jsem tím pádem říkala, takže musím se na porodní asistentku, která se o mě postará vlastně po porodu, aby mohla jít netka po porodu domů, tak by bylo dobré, aby měla porodní asistentku, která se o mě teda postará. Potkala jsem se s porodní asistentkou a teď jsem vykládala ten první porod, kdy jsem prakticky během, řekněme, 4 hodin se mě teda narodilo první dítě poměrně velmi svižně a pravděpodobně, kdybych jako neměla přes do porodnice, tak ještě rychleji. A ona mi tak říká, no, vy jste takový ideální kandidát na porod doma. A já, to přece ne, že? No, semínko bylo zase to. A v podstatě já jsem nad tím začala od té doby hodně přemýšlet. Tak jak jsem si myslela, že předtím jsem si zjišťovala informace, tak to jsem ve skutečnosti začala až před tím druhým porodem, protože před tím prvním porodem to byly informace ve smyslu jako velká kniha o matce a dítěti. Četla jsem si, jak teda mě nastřihnou, jak to bude bolet a jak miminko pláče 3 až 24 hodin denně, s tím se smířte a s tím žijte. A najednou jsem se dostala ke knihám, které vlastně říkaly něco jiného, které prostě říkaly, porod je přirozený proces. Prostě tímto způsobem přicházíme na svět, je to jako normální, je to zlomový okamžik vašeho života, je to prostě něco, co bude opravdu na vrcholu těch vzpomínek vašich životních, ale pořád je to přirozený proces. A teďkom jsem si opravdu jako začala číst a měla jsem několik různých knih,
tuším, že to bylo Zdravé těhotenství, přirozený porod od Ingeborg Stadelmann. Myslím, že to je ta německá porodní asistentka. Měla jsem Inu Megaskin, což je zase americká porodní asistentka, která v podstatě fungovala v rámci nějakých těch Greenpeace komunit, tuším v nějakých 70. 80. letech, a tam měla takovou jako knihu, to mě hrozně bavila ta část, protože měla takové ty porodní příběhy. A pak měla část knihy, která byla věnována jako porodním asistentkám, kde byly dopodrobna vysvětlené mechanismy porodu. A jak já jsem ten analytický typ, takže já to mám tak, že já vím, že některé ženy třeba znervózňují si číst o těch věcech, a já to mám tak, že čím víc informací mám, tím se cítím jakoby jistější, i když vím, že i když třeba to znamená, že si přečtu o těch komplikacích. Mně to prostě jako nevadí, já se to jakoby zarovnám do těch škatulek a jsem tak jako klidnější. Takže já jsem si opravdu hodně těch knih přečetla a najednou jsem vlastně jako vlastně věděla, ale že ten můj pocitek, jak jsem měla před tím prvním porodem, jako to zvládnu, tak vlastně byl správný. Že jakoby to opravdu je v mých silách, jako prostě, že to není něco, co by jako měl odvést někdo jiný, že ano, samozřejmě můžou přijít komplikace, tak jako všude a v jakýchkoliv částech života můžou přijít komplikace, tak i samozřejmě u porodu, ale prostě jsou způsoby, jak to řešit a jsou prostě i situace, kdy to prostě nikdy vyřešit nepůjde. A může to skončit prostě poškozením dítěte, prostě nějakým zraněním matky, může to skončit samozřejmě i smrtí, protože prostě se říká, že od jak živá jako to k tomu porodu patří, když to zní děsivě, ale řekněme, že to je to místo takové, jako říká se, mezi jako životem a jako smrtí ten porod, tak vlastně do jisté míry asi to pravda je. A mě vlastně jako, já nevím, mě to asi jako neděsilo, mě to prostě přišlo... Jsi to prostě zanalizovala. Přesně tak. Já jsem si to jako, jsem ráda, že mi to říkáte, tu informaci, děkuji, já si ji zakládám. Jo, jako asi tak tímto způsobem. A teď vlastně, když jsem jako blížil ten porod čím dál víc, tak já jsem jako si uvědomila, že opravdu vlastně tímto způsobem já bych chtěla prožít ten porod, že já opravdu jako jednak tam hodně mluvili o tom, že v podstatě o bondingu, to znamená, že opravdu to po tom porodu, jaké jsou nějaké přirozené reflexy, právě, že jako je strašně přirozené to, že žena vlastně přestane, jako řekněme, uvažovat reálně, a začne mnohem víc fungovat na té první signální a že je to vlastně v pořádku a že je dobré ty zvířeci jakoby pudy pustit a nechat je pracovat. Protože na to konto vlastně veškeré hormony začnou fungovat, kojení začne fungovat, mateřská láska přijde a prostě dobře nastavený mechanismus, jak do něho budeme vrtat, nebude to dobrý. A s tím vlastně jsem chtěla jít do toho druhého porodu a najednou jsem ale zjistila, že tam vlastně je spousta věcí, které já si táhnu z toho prvního porodu. Takže například prostě samozřejmě nástřih, který já musím říct, že to si přesně taky pamatuju, situace je taková hodně intimní, takže úplně do detailu ji popisovat nebudu, ale vím, že to byla ta situace, kdy já jsem se opravdu vnitřně musela vlastně smířit s tím, že někdo mi udělal na mých jako intimních místech něco, s čím já jsem nesouhlasila. A opravdu to bylo o tom, že já jsem se to fakt musela velmi probrečet. Jako hodně jsem se to musela probrečet, hodně jsem to musela prostě pustit. Přiznat jsem si to, že někdo vlastně na mě spáchal. Dneska se tomu říká porodnické násilí, jsem ráda, že už se konečně o tom mluví. A musela jsem se vlastně projít tím proto, abych vlastně byla připravená na druhé dítě, protože mi bylo jasné, že jak to nebudu mít cokoliv vyřešené, tak se to u toho porodu objeví. Já jsem hrozně ráda, že to říkáš, protože mám pocit, že právě v tom druhém těhotenství se to takhle začne otevírat, to nespracovaný z toho prvního. A přijde mi to jako dobrá technika, prostě to nechat jako ze sebe pustit, vybrečet a tak. Hlavně mě to prostě fakt prožít si to. Prostě si to prožít. No ale zajímá mě určitě, jestli si třeba vyhledala nějakou zase se ptala tu odbornou pomoc. Jo? Já jsem to takhle řešila s tou porodní asistentkou. Jo. Já jsem to řešila s tou porodní asistentkou, ona mi to zase jakoby vysvětlovala, třeba jak to vidí ona, co třeba by bylo dobré pro mě, jak to udělat, jakoby, řekněme, jako dobré typy, co můžu udělat, řekněme, jako fyzicky pro to, aby třeba ten porod byl lepší, ale jako hodně jsme o tom mluvili. Ona hodně jako ta témata i otvírala. Takže jsme se o tom hodně bavili. A byla jsem v podstatě i pod jejím vedením, byl takový jakoby kurz právě pro druhorodičky, což nevím vůbec, jako jestli dneska je běžné nebo ne, ale vím, že tenkrát to bylo hrozně pro mě přínosné, protože jako kdyby lidi berou tak, jakože jasně, prvorodička nic neví, tak je to musíme naučit. Nemůže ta druhorodička přesně jak říká, že jako má ta traumata z toho prvního porodu a pokud se je nespracuje, tak jako tím tuplem to bude u toho druhého. Takže tam to hodně bylo o tom právě, že jsme sdíleli ty příběhy, řešili jsme to prostě, co která jako řeší, tak, abychom si prošli s ním. A to mohlo být taky krásně léčivý, jako být v tom kruhu těch druhorodiček. No. Bylo to prostě úplně, jako mělo to úplně jinou dynamiku samozřejmě než u toho prvního, protože tam se jako člověk jako řeší jiné věci. Jo? Tam jako řešíme, ježišmarja, tady ty stryje mi zůstanou. Jako, to je u druhého porodu, jako, no, jo? Řešíte úplně jako jiné věci.
A tím pádem já jsem vlastně ještě navíc to byl jako kruh žen, kde nebyla jsem jediná, která plánovala porod doma. Mm-hmm. Takže to bylo takové jako, i jako příjemné. Mm-hmm. Ono ještě docela vtipné, protože dneska vlastně porodní asistentky nemůžou oficiálně k domácím porodům. Mají to jako pod velkou pokutou zakázané od státu, protože nemají jakoby tu správnou atestaci, ačkoliv jsou jako to správné vzdělání mají, tak stát se rozhodl, že nemají. Tak tenkrát to bylo oficiálně. Takže já jsem měla smlouvu s porodní asistentkou, teď jsme měli přesně jako domluvené, jak to jako bude probíhat, jakou péči mi poskytuje, jaké, kolik bude mít kontrol jako před porodem, jak budou kontroly po porodu. Dokonce jsem měla tam i část, kterou to tak jako ráda vzpomínám, protože vlastně v rámci té smlouvy jsem měla třeba část, kde bylo prostě jasně řečeno, při jakých okolnostech pojedeme do porodnice. Mm-hmm. A v podstatě i jsme si to velmi jako jasně vyjasňovali, že ta porodní asistentka prostě chtěla, aby bylo jasno, že ve chvíli, kdy ona řekne, je čas jet, tak já se zbalím a jedu. Mm-hmm. To byla třeba jedna z jejich podmínek, že budu mít nachystanou tašku do porodnice. Mm-hmm. Prostě u dveří. Mm-hmm. Prostě ve chvíli, kdy prostě řekneme, jedeme, tak pojedeme. Mm-hmm. Takže jako já jsem měla opravdu velmi jako velkou důvěru, navíc to byla pro ně asistentka, která měla tenkrát, já nevím, 15-20 let praxe. Mm-hmm. Jo, takže... A jak to mohlo teda být oficiální? No takhle. Tenkrát mohlo ještě, protože vlastně ten zákon přišel v platnost až v dubnu 2014 a druhý syn se mi narodil v roce 2012. Jo, takže tenkrát oficiálně mohla. To zajímavé. No jako teda 2011 se mi narodil syn, ježišmarja, jestli to bude slyšet, tak jsem dostanu. 2011 se mi narodil syn. 11. Takže to je bylo vtipné, protože potom o 3 roky později vlastně jsem byla ve stejné situaci dorodit a hned jsem s tou samou porodní asistentkou nemohla. Mm-hmm. To bylo jako absurdní, totálně jako absurdní. Mm-hmm. To by člověk řekl, že se to porodnictví tak nějak bude posouvat. Jako zlepšuje a posouvá. To je to, jak jsem ti říkala, já bych strašně ráda řekla, že se to zlepšuje a posouvá. Má zkušenost, říká, že jako ani ne. Mm-hmm. Jo, jako minimálně tady tato. Mm-hmm. Mm. Takže vlastně s tím jsem šla do toho druhého porodu. A tím, že vlastně první syn byl rychle, tak my jsme se i připravovali na tu variantu, že se může stát, že jako také porodní asistentka nedojede. Mm-hmm. Protože opravdu jako bylo to na prvorodičku jako 4-5 hodin je v podstatě málo. A ještě vím, že jsem měla zase ty předporodní kontrakce i u toho druhého syna a to prostě tak mám. Taky takhle brzo. Moje, nebylo to tak intenzivní, pravda, ale jako ke konci už ano. Mm-hmm. Prostě jsem mývala standardně jako situace, kdy prostě přišla kontrakce a jsem musela zastavit, předklonit se a prostě to rozdýchat. Mm. A až jsem to rozdychala, tak jsem zase mohla jako fungovat. Jo. No a chodila jsi na nějaký kontroly, jakože na gynekologii? To jsem chodila, to jsem ještě chodila standardně. Chodila jsem vlastně na kontroly jakoby ke gynekologovi a plus jsem chodila k té porodní asistence na další kontroly. Jo. A tam jsem potom vlastně byla, já takhle přemýšlím, myslím si, že tam jsem byla i jo, tam jsem byla i na tom, na kontrole taková, co se chodí těsně před porodem do nemocnice, na nějaké na ty monitory. Monitory, že? Mm-hmm. To jsou, jo. Tak na to jsem potom vlastně byla taky ještě normálně v porodnici. A měla jsem domluvenou jako i porodnici, že jsem prostě měla jako domluvenou, že prostě tady přijedu, měla jsem připravené jako papíry, prostě byla. Já jsem to měla u sebe nastavené tak, že pokud to půjde všecko dobře, tak budu rodit doma. Mm-hmm. Když prostě ne, tak mám vybranou porodnici a jedeme tam. Mm. Ještě mě třeba zajímá, jak to bral tvůj muž, tady to rozhodnutí rodit doma. Bylo to úplně na tobě, nebo? Rodila jsem já hlavně. No to je jako dobrý, no. Ale jako manžel to bral tak jako, že on tež prostě potřeboval asi vědět jakoby můj postoj. Druhá věc, že on viděl, co to se mnou udělalo. Mm-hmm. On viděl, čím jsme si prošli a že to nebylo úplně dobrý. Mm-hmm. Viděl, jak vlastně v průběhu těhotenství, jak jako zjišťuju si věci. Mluvili jsme s porodní asistentkou, ona jako taky se jí samozřejmě vyptávala na různé věci. Mm-hmm. A on, bych řekla, že jako je velmi, má otevřenou mysl. To znamená, že i když na začátku třeba řekne, hele, mně se to nelíbí, tak minimálně k tomu dodá, ale rád si poslechnu tvůj postoj. Tak super. Jo, to bych řekla, že jako v tomto směru jako je opravdu, má opravdu velmi otevřenou mysl, fakt. Super. Takže my jsme tím, že jsme opravdu jako taky z toho hned začátku nebyl nadšený, ale prostě začali jsme se o tom bavit, říkala jsem jako argumenty, jak to vidím já, on řekl, čeho se třeba bojí on, co on potřebuje pro to, aby byl klidný a tak, takže tam potom už jsme ke konci, jako jsme si byli, co jako jsme měli vyjasněné, co jako chceme, jak si to představujeme, byli jsme teda připraveni na tu variantu, dostal instrukce od porodní, a to bylo výborné, jsme dostali instrukce od porodní asistentky, když by náhodou nestihla a byl by to jako neasistovaný porod, co máme dělat, protože bychom tak jako, že může se to stát, tak nám jako dej ty instrukce, co teda máme dělat. Ona se na nás tak podívala a řekla, hlavně do ničeho nesahejte, do ničeho nešťourejte, zabalit do tepla, zkontrolovat krvácení a čekejte.
volejte a čekejte. Jo, říká, prostě to byla fakt jako to byla úžasný rada, hlavně do ničeho nevrtat. Jako, jo? Protože ona, to je fakt, že to jsem teda potom taky zjistila, že ve chvíli, kdy je to vlastně rychlý porod, tak v drtivé většině případů to je bez komplikací. Mm-hmm. Ale drtivé. Protože prostě, jako já vždycky říkám, jako příroda není blbá, jako prostě fakt není, jako kdyby byla, tak už tady dávno nejsme. A když už prostě jako to miminko fakt potřebuje jít rychle ven, tak je nejlepší, co můžete udělat při porodu, je jít z cesty. Jako jo, vy ne jako matka, jo, to mít musíte, ale všichni ostatní bude fajn, když půjdou z cesty. Tak ona se totiž říká, že když si vlastně dávno, když jako chodil, vlastně se že běžně rodilo doma a chodili ty báby k těm porodům, tak víte, proč chlapi vařili vodu? Ne. Protože to se říká, že jo? Že vlastně aby chodili... nějak jako zaměstnali. Přesně tak, aby se nepletli do cesty. Aby tam prostě hlavně nezavázeli, tak se jim musela dát nějaká užitečná činnost, jo? Takže to tak jako zůstalo u toho. To se mi taky hrozně líbilo. No a potom teda jako, že už teda přišel ten čas toho porodu a asi mi tak jako se mu nějak jako nechtělo. Ale to se mi taky líbí, že vlastně každé to dítě, jaký měl porod, tak takové potom je povaha. Mm-hmm. To je fakt, jako, když to dneska srovnám. Tak to srovnám, potom můžeš zhrnout na závěr, až budou ty tři porody, až budeme znát všechny. No asi právě, že on jako, že teda, takže teda vlastně už se teda blížil ten porod. A to, takže bylo, tež to bylo takové, jako, že jak jsem u toho prvního syna věděla, jsem, že v 11 hodin to jako začíná, jo, a pak to jako končí, tak u syna jsem to měla. Takže jsem se budila, asi poslední měsíc jsem se budila kolem jako 4 hodin na záchod, že jsem se potřebovala vyčurat, že a šla jsem tomu spát, jo. Takže tenkrát jsem se taky probudila tak nějak, kolem té čtvrté, půl páté, jsem se probudila a měla jsem jednu kontrakci. Jednu. A teď už jsem to už jsem znala, protože už jsem jako porodila za sebou, tak jsem uvěděla a takže jsem volala porodní asistence se slovy, prosím tě, já už jsem měla teda druhou kontrakci, už jsem měla dvě, měly mezi sebou 20 minut, ale já vím, že je to ono, sedej do auta a jeď a hned. Jo, kdybych komukoliv řekla, měla jsem dvě kontrakce s intervalem 20 minut, tak se ještě vyspí a uvidíme, co z toho bude. A já jsem volala, měla jsem dvě kontrakce, jeď, to je ono, jedem. Ona, jo, dobře, dobře, tak já jako jedu. A ono opravdu fakt jsem měla pravdu, protože já jsem volala asi kolem páté, ona přijela asi v 6 a to já už jsem měla fakt jako rozběhnutý porod. A měla jsem tam ještě těsně předtím, než přijela, protože já jsem se strašně tenkrát na ní upla, že jsem prostě měla pocit, že jako musí přijet, aby to všecko dobře dopadlo. Mm-hmm. A je vlastně se jako rozběhl porod a na konci vlastně, nebo na konci někdy tam jako v té části, kdy ona už jako těsně měla přijet, já jsem měla takovou tu fázi, kdy už to vlastně začalo nabírat jako hodně velké grády, už to opravdu začalo jako by velké bolesti a bylo to fakt takové velmi, velmi jako intenzivní už. A tam byla situace, kterou si teďka pamatuju, kdy já jsem si řekla, do prčic, neměla jsem radši jít do té porodnice. Mm-hmm. Asi úplně přesně, do teďka ti řeknu přesně, kde jsem seděla, kde co jako bylo v té místnosti. Já ta porodnice jede jako. A v tu chvíli mi vlastně blesklo hlavou, no jo, ale co oni tam udělají? Mm-hmm. Vůbec nic. Že vlastně mě to bylo možná poprvé, co mě tenkrát došlo, že vlastně to dítě jako porodím já. Že jsi to možná udělala jako takovou berličku, že jo? Přesně tak. Ale... Že vlastně já si myslím, že i proto ta porodnice hodně to tak jako podle mě žen má, že vlastně začne porod a musí do porodnice. Mm-hmm. Protože tam vlastně to bude dobrý, jo? Mm. Je to taková to mentální jako spojení, že tam to bude ono. Mm. A teďka já se mi to tam samozřejmě blesklo v té hlavě okamžitě a pak si říkám, no jo, a teď já jsem si udělala to myšlenkový trénink prostě, takové cvičení myšlenkové ve smyslu, dobře, takže pojedu do porodnice, tak první věc, že jo, pojedu tam autem, jo. Nechcete v této části sedat do auta. A teďko prostě přijdu tam a jako co? Hmm. Jako bude to mít bolet? Jako bude to rychleji? Jako co přesně bude ta přidaná hodnota toho, když se tam ocitnu? A vlastně zjistila jsem, že žádná. A že vlastně ani jako asi ta porodní asistentka taky nepřinese vlastně tu záchranu. A to bylo vlastně fakt poprvé životě, co mě došlo, že tohle dítě si vlastně musím porodit já a nikdo jiný na celém světě to za mě neudělal. A to vlastně potom hnedka v zápětí někde v té mojí meditaci tam přišla ta porodní asistentka a řekla, tak co, říkám, jako bolí to, že co mám dělat, no tak pojď do vany, tak mě vzala do vany. A tam už to potom šlo tak jako rychleji a mě vlastně tím, jak u prvního, tak i ani u druhého mě neprasklo vzplodová voda, tak pak už to opravdu začalo mít velké grády. A to jsem se potom teď dozvěděla až zpětně po porodu, což teda já jsem mi za to neskonale věčná, protože ona samozřejmě přijela, vyšetřila mě. A říkám, tak jako jak se otvírám, že už to strašně bolí, už tady celou hodinu mám kontrakce, že? Tak jak to jako probíhá, už jsem otevřená, už budu rodit. A ona říká, to tě nemusí zajímat vůbec, ne? Běž si tam prodýchávat svoje a vůbec se o to nestarej. Říkám, tak jo. A protože přesně jako toho prvního porodu, že a jak řekli, tak udělali, prostě příkaz zněl jasně, běž do vany a prodýchávej kontrakce. Já jsem šla do vany, prodýchávala jsem kontrakce prostě, jak mi řekli, tak jsem konala.
A potom vlastně už to opravdu mělo velké krády, že jsem byla chvilku ve vaně, šla jsem z vany, praskla voda a v podstatě jako okamžitě já jsem jako sotva došla na postel a už jako syn se začal rodit. Bylo to jako opravdu velmi rychlý porod, protože vlastně syn se narodil o 6:30, takže já jsem měla všeho všude 2 hodiny s tím, že ty kontrakce trvaly asi hodinu, hodinu a půl maximálně, co byly jako fakt jako řekněme jakoby intenzivní kontrakce. A dařilo se ti to prodýchávat, nebo ta voda ti pomáhala nějak, nebo? Hodně mě pomáhala ta voda, ale mě asi nejvíc, jako mě ta voda pomáhala hodně, ale jako bylo to, u toho syna to bylo strašně intenzivní, to bylo fakt, jako to bylo opravdu hodně silné. Já jsem potom až pochopila zpětně, protože ta první asistentka, když přijela a vyšetřila mě a já jsem se jí ptala, tak ona mi potom zpětně řekla, že jsem byla na 2 cm. Takže já jsem potom vlastně během 30 minut jsem se jako otevřela a porodila, jo. Takže pokud se mě ptáš, jak to probíhalo, nevím, já tam nebyla jako, jo, hlavou. Prostě během těch 30 minut prostě to tělo najednou, a to bylo vidět, ale já jsem to potom zase uvědomila až zpětně, že vlastně měla jsem vlastně druhou mentální berličku, tu porodní asistentku. Já jsem nepustila to tělo, dokud ona se neobjevila ve dveřích. A jakmile se objevila ve dveřích, tak já jsem se dělala, uf, je tady, můžu porodit, a porodila jsem. Jako jo, přesně tak, jak to říkám, tak to vlastně proběhlo. Jako mě nejvíc prostě pomáhalo hlavně učovat si ty polohy. To mě doteďka fascinuje, že já jsem, to jsem teď četla v těch knihách, že jo, chytrých, jako ve smyslu, žena vždycky ví nejlépe, ví tu polohu, ve které se jí bude dobře rodit. A jako, jak to jako ví? Jako mi přijde zpráva, nebo jako se mi objeví jako obraz v hlavě, nebo jak to poznám? A vlastně jsem to poznala. A jako musím, že fakt toto jsou věci, které mě doteďka vlastně fascinují jako obecně na té intuici, že ono to fakt jako to tam existuje. Ačkoliv já jsem jako fakt velmi jako velmi analytický typ a hodně ráda mám jako přesné informace, jak jsem říkala na začátku, mám ráda ty věci pod kontrolou, tak vlastně u těch porodů mě naprosto fascinuje ta část, kdy cílem porodu je vlastně nemít věci pod kontrolou a nechat jako to tělo a to miminko, ať vlastně vydělají přesně to, co umí nejlíp. Protože já tím mozkem jim neporadím vůbec. Vůbec. A ve chvíli, kdy vlastně tohle jsem jako dokázala pustit, tak najednou já jsem věděla, jak se mám předklonit, aby mi to ulevilo. Věděla jsem, jak to mám jako prodýchat. Je fakt, že jsem měla jako výbornou porodní asistentku, která jako vždycky tu správnou chvíli udělala to správné jako pošťouchnutí. Ona to ještě umí tak jako krásně, elegantně, tak jako a nechtěla bys třeba, tak jo, tak to bylo takové dobré. A syn se vlastně narodil a dobré je, že vlastně ten porod byl jako nejkratší. Byl to vlastně jediný porod, u kterého třeba já jsem vůbec nezažila jako tlačení. Jako vůbec, já si nepamatuju, že bych vůbec jako tlačila. To prostě to on jako opravdu ze mě jako vyplul. A nemůžu říct, že to bylo jako, že by to bylo malé miminko, protože vlastně měl 4 kila. On byl vlastně jako moje největší jako miminko. A byl fakt jako, to si pamatuju, že byl fakt jako macek. Jako prostě byl jako kus, to bylo prostě fakt opravdu jako perfektně dopečené miminko. A, ale zdaleka vlastně to byl jakože nejsnažší porod, paradoxně. Největšího dítěte, ale vlastně nejsnažší porod. Takže já vždycky dneska mi někdo říkám, no říkají, že bude větší, že jako bude mít 3,5 kila. 3,5 kila je normální, jako to je normální. Jako první jsem měl 3,75, no 3,65, druhý jsem teda měl 4 kila. A prostě ty 4 kila to není jako, to není vůbec o tom. Protože naštěstí jako to tělo přesně ví, jak se má natočit, jak se má prostě nastavit tak, aby jako to prošlo. A ví, jak velký mimino může vyrobit. Přesně tak, taky. To je přesně tak, to je přesně. A zase jsme zpátky u toho, jako příroda není hloupá, jako ona vám nenadělí prostě dítě, jako které se tam nevleze. Jako, co byste s ním udělala? A mě teda, já furt myslím na to, že ti ta asistentka neřekla, nakolik jsi otevřená, jo? Protože jasný. Sama vím, jaký to byl stres vlastně pro mě, když mi to pořád říkali. Já vím, že některá žena to asi chce slyšet, ale já ne, jo, takže to mi přijde úplně boží, že ti to neřekla, protože díky tomu podle mě tě, možná by se zablokovala. Já taky. Si myslím, že by se zablokovala, protože já jsem měla pocit, že jako, že to je už učeně intenzivní a že už prostě víc nesnesu a prostě jak je to hrozný a že každou chvíli umřu samozřejmě. Kdyby mi ona řekla, no ale ty přece vůbec nerodíš, teď máš 20. No tak já se jako, já nevím, já se asi zbalím a odejdu, ať si to odrodí někdo jiný, jo, prostě protože jako já představa fakt, že bych přišla s tím, že jako tady už strašně intenzivně něco prožívám a ona mi řekne, no ale dítě, co jde? Což já jsem potom vlastně, když jsem byla u kamaráči na porodu, tak přesně takhle ona to slyšela, když tam prostě měla už, já nevím, 6-8 hodin práce za sebou, kdy jsme to nějak jako zvládali a přišla porodní asistentka vyšetřila a řekla, vy to máte ještě za jenom 4 cm, to máte ještě na dlouho.
No, tak ta se na místě zroutila, že? A pak prosila o všecko, co měli na skladě. Ta psychika prostě ale dělá to je, tak hrozně moc. Ale to je alfa omega celého jako porodu, jako je psychika prostě. Jako to já si myslím, že prostě to je fakt o tom, jako v konečném důsledku, jako pořád jsme, jak to říct, jako zvířata. Teď prostě jako běžně, jako to je zajímavé, že běžně v přírodě, nebo jo, nedávno, před nějakým pár lety nám rodila kočka, všichni říkali, hlavně do ní nevrtejte, nechoďte kolem ní, musí se cítit bezpečně a potom bez problémů porodí. Takže u zvířat to víme a když začne rodit jako člověk, žena, tak co? Všichni se tam nastěhujeme, všichni se jdeme podívat, každou chvíli se jí ptáme, a jak ti to jde? Nejde. Nebo případně moje oblíbená věta, bolí to, že? Myslím, že to strašně jako povzbudí, jo? To myslím, že super. Že vlastně on by jako bohatě stačilo jako ty vědomosti, které máme o tom, jak rodí zvířata, jako převést jako třeba na lidi a jako bonus dát tu péči, kterou díky tomu, že ten mozek v hlavě máme, jsme schopni poskytnout ve chvíli, kdy přijdou ty komplikace, protože prostě ano, statistika je neúprostná a komplikace se stát můžou, takže proto je dobré, aby tam byl někdo, kdo je umí vyřešit, ale pořád komplikace jsou jako nějaké, jako, to jsou jako jednotky procent. Jako kdyby 50% úmrtí, jako porodu končilo úmrtím, tak jako to není úplně perspektivní způsob rozmnožování. Jo, takže prostě jako je super, že máme medicínu, je super, že máme prostě lidi, kteří jako umí ty komplikace řešit, ať už jsou to porodní asistentky, anebo jsou to lékaři. Prostě oba dva mají vzdělání na to, aby ty věci řešili ve chvíli, kdy stane průšvih. Ale řeší se to vlastně pořád preventivně. Přesně tak, protože ono se to má ale řešit, když nastane průšvih. Opravdu. Protože jinak je to potom práce, je to potom věc spíš za začátku, jako preventivně se má dělat podpora. Jako dodání prostě sebevědomí té ženě, že to je prostě jako její tělo, je to prostě její porod, je to její miminko. Kdo jiný porodí jako tvoje miminko líp než ty? Jako nikdo. Jo. No, jako mě to hrozně moc zasahuje, jak to říkáš, hlavně protože nemáš takovej ten jako nějaký ezo přístup, jo, ale opravdu jako velice analyticky racionální a přesto vlastně tak jako přirozený a jako směrem k té přírodě, jo, což mám pocit, že bohužel jako je spousta žen jako od toho tak jako odkloněných dneska a no a moc to takhle není, takže jsem moc ráda, že to takhle zmiňuješ i ty tvoje pohledy na to, no. Jako je to opravdu, jako to fakt vnímám to opravdu jako na tohle tu kombinaci, přesně jak říkáš, jako že já, ačkoliv jsem v podstatě měla ze tří porodů dva porody doma, tak jako já jsem třeba ráda, že jsem tam měla to porodnictví, protože jako já jsem ji potřebovala, vím, že já bych to potřebovala pro sebe, abych já byla klidná, ale vím, že prostě někdo to může mít jinak. A to si myslím, že ale to, jak jsi říkala, prostě psychika je to fakt to základní a musí se cítit ta žena bezpečně. A v principu, jako okolečnou se, pokud se cítí bezpečně v porodnici, super, jako je do porodnice. Pokud se cítíš bezpečně, ty jo, v porodním domě, paráda. Pokud chceš jako rodit doma v posteli, roci tam, přijede tam někdo, kdo je tam případně na to, aby řešil komplikace. Pokud někdo to má nastavené tak, já komplikace mi nebudu, chci rodit neasistovaně, v konečném důsledku pořád je to jejich volba. To je ono. Měli bychom to respektovat. A měli bychom to respektovat, protože v konečném důsledku potom, když vychovávám dítě, tak jako ovlivňuju jako veškeré aspekty jeho života, jakože veškeré, od stravy, od prostě výchovy, jakém prostředí bude vyrůstat, jakým způsobem prostě bude fungovat, tak jako ovlivňuju všechno. Ale to už nikoho nezajímá, když se vychovávají děti, ale při porodu někdo bude říkat, jak máš rodit. To je úplně jako absurdní. A pak tě v podstatě, že jo, za 3 dny tě vykopnou z porodnice a řeknu, tak jo, se postarej. No. Teď už je to na tobě. A doteďka jsme ti přesně řekli, jak to máš. A to jako nedává smysl. To ne. A naopak čím dřív, jakoby, nebo za sebe jsem to vnímala tak, že čím dřív vlastně přijmu zodpovědnost za to, že to je ale jako moje dítě, moje tělo, můj život, tak tím jako dřív se dostanu do té role jako té matky, která jako si říká dobře, ale tak teď je to už jako o mě. Respektive o nás s tím mimčem. Jasně, to je super. No. Zuzku, jaký bylo to vaše druhý šestinedělí? No to bylo úplně super. To jsem si samozřejmě vznášela na růžovém obláčku. A mám takovou jako jednu dobrou vzpomínku, kdy jsem si, teda to bylo hned relativně po porodu, kdy jsem dávala, já jsem dávala prát, jo, bylo takové hezké odpoledne, měla jsem asi 10 hodin po porodu a
dům byl tichý, protože vlastně mezi mě tenkrát žil dvouletého syna už, takže ten měl odpolední spánek, manžel ten zásadně uspává příkladem, takže uspal nejprve sebe a pak teda jako syna zápětí. Nově narozený syn, tak si ho tam vzali do postele, takže tam spali všichni. To byl moment, kdy prostě všichni tři jako kluci spali. Já jsem nespala, protože jsem byla plná hormonu, tak jsem si říkala, tak co bych tak mohla dělat, tak dám prát aspoň, že jo, prostě po tom porodu. Jenom jako nutno říct, že jako není to jenom kdo, nebo slyšela jsem takové, jako, že porod doma, že to je strašně jako zaneřádí a svinčík, jako není to žádná vražda, jo, prostě bylo pár věcí znečištění, tak jsem to prostě vzala, dala jsem to prát. A byla taková situace, že jsem tak jako dřepila u té pračky a hrávala jsem tam to prádlo a pak jsem si vzpomněla, ježišmarja, teď já bych neměla dřepět, já jsem teďkom rodila, že jo, mám tam jeden steh, protože mi tam praskl samozřejmě potom, bohužel potom nástřelu, jak jsem byla sežitá, tak tam mě jako jedno prasklo, takže mi tam asistentka dala takový jako kosmetický. Říkám, ježišmarja, já bych vlastně takhle vůbec neměla. A pak jsem se vlastně uvědomila, jak je to absurdní, že jako pár hodin po porodu nemám problém vlastně chodit po bráku, pozbírám si prádlo, hodím to do pračky, ne, že bych musela manžel by to udělal, jenom já jsem prostě měla pocit, že bych chtěla něco dělat. Mm-hmm. A vlastně si toho dřepnu a pak si hlavou musím říct, to dělat nemůžeš, mm-hmm. protože jsou tady nějaké mechanismy, které potřebujou, jo? Protože prostě vlastně mě nic nebolelo. Mm-hmm. Jako já jsem se cítila tak jako neskutečně dobře, když to srovnám s tím prvním porodem, kdy já jsem se tam šourala po té chodbě, že jo, po tom nástřihu, vedle mě se šouraly ty stíny, které měly podobný osud jako já, takže jako jsme se tam všichni tak společně šourali. A najednou já jsem prostě byla doma a jako v pohodě a měla jsem jako proč 3-kilové dítěte. Mm-hmm. A v podstatě celé to 6. neděli bylo hrozně jako, já se pamatuju, to, že jsem jednou brečela a potom, co jsem dobrečela, utřela jsem se jako slzy, už to všechno byly pryč ty emoce, tak jsem říkala, tak konečně jsem se pobrečela. Protože prostě já jsem vůbec tady tohle potřebu neměla. Mm-hmm. Vůbec, jakože opravdu to bylo, to fakt to byl růžový obláček úplně jako excelentní. To bylo takové jako, tak jak se říká přece, to nemůžete to dítě milovat hnedka, to přijde ta mateřská láska, no tak to jako přišlo opravdu ve chvíli, kdy jsem se na něho podívala. Mm-hmm. Když jsem se fakt na něho podívala, tak prostě úplně zkontrolovali jsme jako všechno, tam ještě pár takových jako zajímavých jako momentů s tím, s tím druhým synem, protože on se vlastně narodil s pupeční šňůrou kolem krku, takže mm-hmm. jsme ještě jako dělávali pupeční šňůru a teď to bylo takové a prostě a tam proběhla ta láska jako hned, jako úplně jako rovnou. Takže vlastně celé to 6. neděli bylo opravdu jako jak na obláčku. A, bylo to vidět, že i to bylo vidět i jakoby na tom napojení na to miminko, že to prostě fungovalo jako jinak. Tam ta intuice svištěla tak jako hodně. U toho prvního syna jsem řekněme, že to musela mít hodně vypracované na začátku a trvalo mi se na něho jako řekněme napojit, ať už třeba prostě já nevím, kdy třeba má hlad, kdy ho mám kojit, jo? Že jsem se hodně řídila podle hodinek, kdy jsem ho třeba dávala jako čurátka, protože jsme dělali bezplenkovku, takže jako kdy teda to, tak u toho druhého syna já se najednou jako všechno poznala. Prostě mm-hmm. já mám pocit, že se tam všecko jako kdyby spustilo správně. Mm-hmm. Tak jak u prvního syna se někde něco stalo, někde nějaký přirozený proces se jako sekl, mm-hmm. tak u toho druhého syna to prostě plynulo. Mm-hmm. To prostě doopravdy, to já nemám jiný popis pro to, než že to plynulo. Mm-hmm. A my jsme vlastně potom teda po tom druhém synu, jsme se teda rozhodli, že teda ještě třetí, protože jsem říkala na začátku, že bychom to třetí miminko jako chtěli, tak jsme teda řekli, že jo, tam teda ještě jsme teda měli už jednu, jako jednou jsem ještě otěhotněla, tam jsem teda potratila, byl to jako raný potrat, což jsem teda ani tenkrát taky nevěděla, kolik, jako jak časté to třeba je mm-hmm. a že vlastně není to vlastně nic zvláštního, když mm-hmm. jako někdo má třeba více dětí, že tam ještě proběhne nějakých pár těch raných potratů, tak to bylo taky docela, to je úplně kapitola sama pro sebe. Jasně, no, mně přijde, že vlastně to člověk nečeká, že? Když to vlastně nečeká. Se mu jakoby daří no, vyrobit no. ty miminka před tím, tak no. jakože by mohlo být nějaký takovýhle to, no. Tak no. jsem ráda, že to zmiňuje, že to vlastně jako je to a je to vlastně relativně i časté. Mm. Jako až překvapivě časté, jenomže zase většinou člověk o tom nemluví, ale když vlastně o tom začne mluvit, tak vlastně najednou zjistí, že těch žen je jako taky spousta, které vlastně jako to prostě prožili a teď, když je to ještě navíc ten raný potrat, že jo, tak to jako ještě nad tím mávnou, tak jako, že vlastně dobrý, to je jenom pár týdnů, to se nepočítá. Ale ženy o tom chtějí mluvit. Ale ženy o tom chtějí mluvit, protože prostě to jako je to nějakým způsobem zásah prostě a jako, že jo, jako hlavně ta žena to cítí v tom těle, že to prostě jako bylo to tam a není to tam. Mm. Prostě to jako je to v podstatě nějakým způsobem, jako patří to do toho příběhu. No, jestli, třeba pro mě, jako já vím určitě, o tom, ne. patří to tam a bylo to tam. Mm-hmm. Potom teda každopádně se otěhotila s třetím miminkem,
dcerou a to bylo takové, jako řekla bych, že to těhotenství bych asi, jako já asi žádné nikdy nebudu snášet jako dobře, já to prostě nesvládám. To bylo špatně. Bylo, ale jako přece jenom jsem měla dva syny, takže... Jsi nemohla dovolit, aby ti bylo moc špatně. Tak, tak bych to definovala. Jako. Ne, on jako manžel jako velmi je... To zní divně, když řeknu, že je funkční otec, jo? Ne, jako, ale že... myslím, že rozumíme. Ano, prostě jako funguje jako, jako rodič, opravdu to máme jako rozdělené velmi jako 50 na 50, takže opravdu jako maximálně cokoliv jsem prostě potřebovala, tak maximálně se snažit dát mi prostor, abych si jako odpočinula, ale já prostě to těhotenství jako... Uh-huh. Není to něco, co by si úplně užívala. Já nevím, kdo kdy řekl, že těhotenství je nejkrásnější období jako v životě ženy, protože můj ne teda, moje ne. Uh-huh. No a potom vlastně, když jsem teda jako tu dceru čekala, tak to už teda jako i my rodiče pochopili, že to třetí dítě asi teda taky bude doma, jako tak už se s tím tak jako smiřovali, jako jenom se pro jistotu se ptali, jestli fakt, tak jsem řekla, že fakt asi ano, jako. Mm-hmm. Ale zase jsem to měla nastavené, říkám asi ano, protože zase jsem to měla nastavené tak, že prostě do té porodnice, když bude potřeba, pojedu. Měla jsi tu tašku prostě. Měla jsem tu tašku přesně tak u toho vchodu. To, co se ale změnilo, je, že se mě se hodně změnilo jakoby mentální nastavení, tak jak kdyby u toho druhého syna jsem strašně, strašně chtěla, aby se narodil doma, abych si to jako kdyby mohla prožít v vozovkách jako správně, nebo pro sebe správně, abych si prostě mohla opravdu zahojit všechny ty porodní rány z toho prvního porodu. Takže fakt jsem jako chtěla, aby to všecko jako vyšlo a fakt, že to vyšlo opravdu jako sluníčkově, to jako líb už ani vyjít nemohlo, tak jako hodně mi to pomohlo a strašně moc mi to dodalo sebe důvěru. Mm-hmm. A já, když jsem vlastně čekala to třetí miminko, tak vlastně mi to jako kdyby najednou bylo jedno. Jakože říkala jsem si, jo, budu rodit doma, ale vlastně klidně půjdu i do porodnice, protože už mi žádná jako sestra ani doktor nerozhází, protože když mi řeknou, ne, vy lehněte si, tak mi řeknou, tak si lehněte vy, jako jo. Prostě jako mě vůbec nezajímá, co vy chcete, já rodím tady já a až skončím, tak vás zavolám. Že opravdu ti to tak posílilo. To já už jsem věděla, že rodím já. To už jsem fakt věděla, že jako rodím já, tudíž je mi vlastně jedno, kde budu rodit. A když jsem dobrý stav. No, jako to už jsem měla opravdu nastavené tam, že vlastně jako přijede pro ně asistentka, nepřijede. Jako bylo by dobré, aby to Mimčo někdo viděl, kdo tomu rozumí a ideálně ne matka pod hormonama, jo. Ale jako jestli budu rodit tam, tam nebo tam, je mi vlastně jedno. Protože vím, že jako, vím, že rodit umím, jo, to je divně, jo, ale prostě já jsem to tak jako vnímala. Prostě je to něco, co už jsem zvládla, vím, že to zvládnu znova. Ano, je dobré udělat nějaká, řekněme, bezpečnostní opatření, jo, jako asi úplně bylo by fajn, aby tam bylo čisto a bylo by fajn, aby tam bylo teplo a bylo by fajn, aby tam byl někdo, kdo to dítě zkontroluje případně, jo, prostě taková, jako, řekněme, nějaké jako bezpečnostní opatření opravdu. Ale šla jsem zase do porodnice, abych se jako domluvila porodnici a tam vlastně jsem, když jsem jako, jsme se tak jako, to už bylo vlastně rok 2014, takže už to bylo jako zase kus posunuté a zkoušela jsem, jako, že třeba, no, ale jako já vám nebudu si lehat na stůl. Jako prostě jako nebo na tu lůžko nebo nevím, co to je. Prostě nebudu, jako mě tyhle ty polohy nedělají dobře, mě prostě je u toho špatně a prostě rodidla, že jako z největší pravděpodobnosti sorry, ale jako nebudu. No ale my, no tak to můžete, ale já ne. A pak jako to bylo v jednu chvíli tak, že ta porodní asistentka, se kterou jsem tenkrát diskutovala, mi skoro řekla, jestli si nechce najít jinou porodnici, tak se mi řekla, kam jako přesně mám jít, jakože já opravdu jako nemám 4 hodiny na přejezd. Jo, že jako když přijedu, tak to bude asi rychle a jenom prostě pravděpodobně, když přijedu, tak jsem přijela z nějakého důvodu. Takže jako nakonec jsme se tak jako dohodli, že jako dobře, přijedu a uvidíme, snad to nějak dopadne. A myslím, že pro ní asistentka tiše doufala, že se jí nikdy neobjeví ve dveřích. Jako, to jinak bych to definovala. No a potom vlastně, když se dcera, jak říkala, jak jsem to říkala s těmi porody, tak dcera je taková, jakože syn je totiž takový hodně, jako ten druhý syn je takový hodně rozhodný, že když se pro něco rozhodne, tak to jako chce. A teď. A včera bylo pozdě. Tak přesně tak probíhal porod. On prostě nic, pak si řekl, já se narodím, hodina a půl a byl venku. Jo? A dcera je taková, jako a já vlastně nevím, a tak teda jo, a za 5 minut, a já jsem si to vlastně rozmyslela a jo, prostě úplně tak jako takový opak toho syna prostředního, takže přesně tak probíhal porod, takže to jako vlastně samotný porod, řekla bych, že byl tak zase nějaké možná 3-4 hodiny, ale předtím bylo asi možná 12 hodin, no, možná i víc, kdy prostě jako užili jako hodinu kontrakce prostě to a pak to zase celé prostě přestalo. A pak zase jako už jsem měla ten pocit, že už to přichází a zase nic. Prostě najednou já jsem prožila fakt takové jako období, prostě já jsem jako nadávala, říkám, to není možné, jako já rodím třetí dítě, já ani nepoznám, kdy rodím, prostě to snad není jako možný tohleto. No a prostě ona je fakt takovou povahou, jako je.
A tenkrát jsem měla pro ní asistentku, už tenkrát teda inkognito. Protože to už bylo samou? Neměla jsem tu samou, já jsem ji strašně chtěla, ale tím, že to bylo vlastně čerstvě, tenkrát byla ta, jako ta novela toho zákona, takže vlastně bylo to relativně nebezpečné a ona byla, řekněme, nechtěla do toho rizika jí a já ji vlastně chápu a já jsem ji jako do toho rizika nechtěla tlačit. Takže jsem si hledala jinou asistentku, která vlastně bude ochotná jít do toho, což se mi podařilo najít, ale k té své původní porodní asistence jsem chodila vlastně na kontroly. Tenkrát jsem chodila ke gynekologovi jenom tak jako, myslím, že pro průkazku jsem tam byla, tu mi nechtěl dát, protože jsem byla asi, já nevím, v 18. týdnu, měla jsem břicho, byly slyšet ozvy, měla jsem pohyby, ale on řekl, že dokud mě vnitřně nevyšetří, tak neví, že jsem těhotná. A ty jsi nechtěla? Já jsem nechtěla vnitřní vyšetření a teď jsem tam seděla s tím břichem. Myslím, že se zrovna hýbalo to miminko a jako vy fakt nepoznáte jinak, že jsem těhotná, než když mě vnitřně vyšetříte? A říká, že mi to tu průkazku nedá, tak jsem říkala, tak si nechte, já ji nepotřebuju. Jako já porodím bez průkazky, jako já si asi problém nemám, pokud mi nechcete dát, tak si ji nechte, jako jo, já ji nepotřebuju. Takže to jako pan doktor pochopil, že to bude se mnou trošku těžší, takže myslím, že tam potom byla ještě jednou na nějaký jako test jsem chtěla a myslím, krev jsem tam byla ještě a nějakou žádánku na ultrazvuk a tím jsme jako se rozloučili. Dal mi teda instruktáž, jak mám rodit, tak jsem mu řekla, že děkuju, že už čekám třetí dítě, že to asi zvládnu už bez instruktáže. Takže aspoň ten screeningový monitoring. Měla jsem tam nějaký, počkej, ten screening, ty myslím, jsem ten 20. 20. Jo, to jsem měla 20. a 32. myslím je, nebo tak nějak. Jo, to jsem měla. A to je zase taková ta analytika, víš, kterou já mám, protože jako já jsem zase někde načetla, že vlastně při těchto screeningích se vlastně dají zjistit nějaké vady toho miminka, které jsou vlastně řešitelné ještě v tom, jakoby, tom prenatálním stádiu. Prenatální, říkám to správně. Jo. Prostě v bříšku, že v podstatě se tam nějaké jako operace se dají dělat, případně se můžou nachystat na něco a tak dále. Takže to mě zase jako přišlo, to jsem se jako obhájila, tohle to má smysl. V principu mě to zásadní způsob jako nebolí, nespůsobuje nic, to má smysl pro mě. Takže jako to jsem tam byla a jinak jsem chodila vlastně k porodní asistence a měla jsem teda druhou potom na ten porod. A ten porod byl takový jako, řekla bych, že v podstatě dcera byla, jako bylo to poslední miminko, bylo to, teda zatím poslední. Já doufám, že poslední, jako já mám jako hotovo, jo, já to mám uzavřeno úplně jako naprosto a jasně. Protože třeba po druhém porodu já jsem přesně věděla, že ještě ne, ještě to není konec a ještě prostě tam někde jako to miminko je. A teď po tom třetím porodu prostě to bylo jako hotovo. Jo, jako naplánovala jsem se třetí, mám tři děti, hotovo. A prostě ta dcera, prostě to bylo fakt jako za mě, to byl asi jako nejnáročnější porod. Jako prostě byl poslední, dcera byla nejmenší, oproti vlastně 4-kilovému synovi, tak dcera měla 3,30. Jako fakt malinkatá. Já si prostě pamatuju, že jako ten porod prostě tam jako jsem nezažívala tak jako náročné chvíle, jako toho třeba druhého syna. Prostě byl jako při tom jako samotném jako porodu, při tom jako samotném řekněme jako tlačení, tak prostě to nebylo zdaleka tak náročné. Ale celá ten prostě ten porod předtím byl hrozně, hrozně náročný, protože dcera byla otočná jako nějak jinak, že to je nějaká ta druhá neobvyklejší poroda a ta poloha. A šla tam přes nějaké ty nervy. Takže křížové bolesti. A no, to fakt bylo náročné. Jako opravdu jako náročné. A když se vlastně narodila, ona byla úplně jako a teda doma, malinká. Jo? To jsem měla zase dělat, to jsem vlastně, ano, jo, to, ano zase doma. Přeskakuješ, takže doma. Pardon. Doma. Jo, to byla taky doma. A já jsem právě, jako, že hodně jsem jako váhala, jestli teda jako vlastně mám do té porodnice, jakože zjišťovat nebo nezjišťovat, jo, tenkrát tu porodní asistentku jsem musela najít, tam jsem měla i variantu toho, že bych měla porodní asistentku rakouskou, protože ono totiž vlastně ta novela zákona, ono to tím, že jsme byli v Evropské unii, už, tak ono to bylo takové vtipné, že česká porodní asistentka mi nemohla asistovat u porodu doma, protože podle českého práva neměla nějaké to pověření, ale rakouská porodní asistentka, která ve své jakoby, zemi členské může vykonávat porody doma, tak je může vykonávat ve všech členských zemích. Takže rakouská porodní asistentka mohla přijet do České republiky a legálně být u porodu doma. A tím, že my bydlíme relativně nedaleko jako rakouských hranic, tak to bylo ve hře tahle varianta. A což mi teda přišlo fakt jako úplně, totálně absurdní. Nakonec jsme teda do toho nešli a bylo to hlavně především jako z jazykových důvodů, protože sice jako angličtinu já vládnu, porodní asistentka taky celku vládla, ale přitom jako, že jo, hlavní její řeč byla němčina a moje němčina jako fakt není na porod. A
Takže jsme si prostě vlastně řekli, že najednou by mi tam chybělo taková nějaká jakoby ta podpora. Já bych řeknu jako teplé lidské slovo, ale kterému bych rozuměla. No, takže nakonec jako toho sešlo a podařilo se mi teda najít Češku, která byla do toho vlastně ochotná jako jít. Takže potom vlastně, když potom začal ten porod, tak já jsem víceméně počítala s tím, že budu doma. A jako za celou dobu, já bych to, tak jak u toho druhého syna jsem měla moment, kdy jsem jako jsem se a neměla bych je do porodnice, tak u té celý ten moment prostě nenastal ani. Já jsem prostě jako čekala, jako já jsem byla připravena zase, prostě taška byla nachystaná, varianta byla nachystaná, kdyby bylo prostě potřeba, jako jedeme, měla jsem domluvené sousedy při nejhorším, jako že mě pohlídají další dvě děti, protože já teda jsem noční rodička, takže já počkám, až děti usnou, pak se odrodím, a když se probudí, tak už mají dáreček. To musím zorganizovat. A takže měla jsem to všechno domluvené i na ten případ, že bych jako potřebovala do té porodnice, ale tam prostě ten případ nenastal. Tam prostě nenastal. Tam jako byla strašně, strašně intenzivní ta fáze právě jakoby těch... To otvírání se, těch křížových bolestí, těch, jako to bylo opravdu, to bylo, to jsem si jako fakt fyzicky sáhla na dno. A takže jako když mi někdo prostě řekne, já čekám velké dítě a to bude hrozný porod a to bude strašný a to bude, to vůbec takhle nemusí být. Jako to, jako pro mě opravdu zdaleka nejnáročnější bylo třetí miminko, nejmenší miminko. A při tomto 4 kg jsem prostě porodila úplně jako nic. Já se dovedu představit, že v těch chvílích, kdy už člověk jako je na tom dně jako fyzických sil při tom porodu, tak že možná ho napadne, víš, jako takový to, a porodnici by mi nějak ulevili. Tak ale to ty si tam vůbec neměla. Vůbec, protože jak by mě ulevili? No nějakým chemickým oblubovákem třeba, že jo. A to ti vůbec nenapadlo? Jako to jsem tam, jako to teďko má... Ne, to já to vůbec nechci poslouchat, ne, jenom já jako právě přemýšlím, mě by to takhle napadlo. Ale mě by to vůbec nenapadlo. Ale fakt je, že to je asi tím, že jako já celkově jako moc jako léky neberu. Já sice jako ty léky doma mám, ale většinou k tím sahám, a když je mi jako fakt blbě. A u tohoto já jsem... Je fakt, že já jsem tam měla takovou tu část, že já jsem měla z toho strach. Protože jsem měla obavu, že kdyby dostala zase nějakou jakoby chemikálii, tak mi to naruší jakoby ty chemické procesy v těle. A nedej bože bych si absolvovala to, co u prvního syna, a toto jsem nechtěla riskovat. Takže opravdu jsem jako tohle to neměla vůbec takhle spojené jako s tím, protože prostě a stejně jako když by mi dali jakýkoliv oblbák, a to je celkově jakoby můj přístup k těm s tím lékům, tak jako to mě nevyřeší situaci. To mě prostě oblbne mozek, ale jako ten jako ve chvíli ten ta látka přestane účinkovat, tak ono se to většinou... Tam, kde jsi byla možná horší. Přesně tak. Jo, mě ono se to vrací. Zajímalo, jestli si to tam nepocítila jako tu berličku. Ne. Jako mě tam opravdu pomáhali, ta prvnětka mi tam pomáhala prostě masážem a tlačila mi na kříže, aby vlastně tam je takový jakoby speciální jakože pohyb, masáž, kde se vlastně rozšiřují ty kyčle, aby prostě to tam pěk, jako došlo ty dělíky mi tam masírovala právě, kde jsou jako ty různé ty nervová zakončení a tak. Takže jako to mi hodně pomáhalo, ale jako hlavně já jsem to měla nastavené na hlavě, takže jako stejně jediná věc, co ti pomůže zdaleka nejvíc, je porodit. Jo, takže jako cílem tady tohoto všeho je jako porodit a čím vlastně jako se dřív toto stane, tím to dřív bude hotovo. Jo, jako to jako celku pro mě, já jsem to měla jakoby, jako jasnou řekněme rovnici, takže jsem věděla, že jako toto je potřeba zvládnout. A jako, zase jako trošku analyticky, čistě prakticky, než bych se přesunula do porodnice, jo? U nás to máš jako půl hodina cesta, pak vlastně nějaký příjem, pak mě teda napíchali. Stejně bych před sebou měla tak minimálně ještě hodinu těch bolestí. Tak to radši za tu hodinu porodím. Jo, to jako je výhodnější prostě. Takže já jsem si tohle fakt jako jsem tam neměla. Jako prostě já jsem věděla, že to jako spíš to mám tak, že spíš, co bylo pro mě náročné, nestahovat se. Jakoby, když byly ty bolesti fakt, jako ty křížové bolesti takové těžké, tak bylo pro mě nejtěžší, protože člověk má při té bolesti udělat takové stáhnout. Což je vlastně to nejhorší, co můžeš při porodu udělat, protože vlastně bráníš tomu jakoby tělu, aby jako se uvolnilo a jako pustilo to miminko. Takže to bylo pro mě nejnáročnější se vlastně jako kdyby otevřít do té bolesti. Jakoby přijmout to. Přijmout to, že prostě tentokrát to tady k tomuto patří. Protože ono to nemusí patřit vždycky. Měla prostě ty dva porody oproti tomu byly jako i ten první, z hlediska jako bolesti byla relativně brnkačka, oproti tomu jsem začala u toho třetího. Ale prostě to u toho třetího to nějakým způsobem k tomu patřilo. Já si to třeba tak i vysvětluju pro sebe, že se mi narodila dcera. A to, co bylo pro mě nejintenzivnější, bylo to, že přišlo najednou jako kdyby jiný druh mateřství, než jsem znala. Že prostě to je, já jsem potom volala svoji sestřenici, kterou máme takový hezký blízký vztah. Strašně se mi vynadala,
protože ona má dvě dcery. A já jsem jí říkám, jak je možné, že jsi mi to neřekla? A ona jako co? Říkám, no když se ti narodí dcera, že vlastně najednou jsi matka dcery. Mm-hmm. A že jsi vlastně ve stejné pozici jako ke své matce. Jo? Mm-hmm. A teď ono to teď strašně těžko možná jako vysvětluje, ale jako ona teda pochopila, tak teda mě to řekla, jo, víš, já se mě nechtěla děsit, jo. Ale že já si to třeba právě i vysvětluju, proto možná ten porod se měla takový složitý, protože já jsem vlastně jako tenkrát nebyla, jak to říct, jako asi připravena na to mít dceru. Mm-hmm. Že prostě já jsem možná, proto jsem potřebovala mít dva kluky, abych mohla mít dceru, protože prostě nevím, nějak tak si to jako možná vysvětluju, možná proto ten porod byl takový náročný, že já jsem vlastně podvědomě jsem z toho měla obavu, mm-hmm. protože my jsme neviděli teda pohlaví miminka u toho třetího. A potom, když se narodila, tak to šestinení třeba nebylo tak růžové, jak jsem měla právě u toho druhého syna. Tam fakt jsem byla na růžovém obráčku. A u té dcery jsem to měla hodně, hodně proplakané období právě s tím, že já jsem se najednou jakoby dostala do té role jako matka dcery. Uh-huh. A tím, že my jsme s mamkou mojí jako tenkrát neměli některé věci ještě úplně jako vyřešené a hodně mě to právě nám to pomohlo, nebo mě to pomohlo vlastně přijmout ty věci, až když se mě narodila vlastní dcera, tak jako mě to tenkrát strašně moc jako zasáhlo. Jakože prostě všechny ty, řekněme, nějaké, jako dneska to vidím z toho pohledu jako relativně žabomyší války, jo? Ale prostě nějaké věci, které já jsem neměla dořešena se svou vlastní mámou a najednou se mě to vrátilo, že vlastně jakoby já budu tahle máma pro tuhle dceru. Mm-hmm. A teď vlastně bych to poslala dál. A že to já vlastně nechci. A teď jako co s tím? A že to je vlastně jiné. A čekám, já jsem si předtím říkala, teď to je úplně jedno, jestli se vám narodí kluk nebo holka. A možná, že pro jinou ženu to jedno je, jo? Mm-hmm. Jako je to možné. Ale prostě mě osobně to otevřelo jako třeba tady tohle téma u mě, mm-hmm. které jsem se potřeba vyřešit. Takže já jsem měla třeba šestý neděli právě u celé hodně proplakané a hodně takové jakoby intenzivní z hlediska toho zžívání se. Ale pořád, jak jsem to právě říkala u toho prvního porodu, pořád to se nedá srovnat s tím, co jsem prožívala u toho prvního syna. Protože v tom šestý neděli té dcery to bylo jako řekněme očistné. Mm-hmm. To byl nějaký jako proces, bylo to prostě nějaké jako zpracovávání těch věcí, bylo to opravdu jako to období těch očistků bylo očistné. Jako doslova to jako do písmene to tak fakt takhle bylo. A takže i když to bylo třeba proplakané a náročné, tak to nebylo ani zdaleka jakoby takové, jaké mm-hmm. prostě vím, že u toho prvního dneska, když se na to dívám zpětně, tak prostě tam se něco špatně stalo. Tam to mm-hmm. prostě nesedlo. Mm-hmm. Toto byla jenom jako řekněme náročnější verze šesti nedělí u té dcery. To je hrozně zajímavý, no. Tím, že nemám dceru, tak si říkám, co mě čeká. Jenom, ale to takhle vůbec nemusí být. Já jsem to možná řekla špatně, jako já to opravdu, jako u mě to spustilo tohle. Jo, u jiné ženy to může být úplně něco jiného. Prostě každá máme ten příběh svůj úplně jiný, že jo, neseme si jiné věci, z jiného prostředí procházíme, takže. Ale já třeba na to jako hodně často myslím, že jako až budu mít tu dceru, že cítím už teďka takovou jako nějakou větší vnitřní zodpovědnost jako žena ženě vlastně i předat jako vlastně to nejlepší ze svého ženství nějak jako jo, nebo takhle, že jako taky to vnímám jinak prostě, když mám teďka chlapečka a že to jednou budu mít jako tady dcerou. Tady tohle to mám taky tak, že taky jako mám tu potřebu, ano, předat něco jako žena ženě a druhá věc, já mnohem víc v ní vidím sebe. No, možná taky. Což je taky právě to. A najednou jakoby člověk vidí, jako to, že děti jsou jako zrcadlem, to je jasné. To jako asi každý rodič víceméně ví, že samozřejmě to děti, ty děti vám to tak jako ukážou. Ale u té dcery já najednou jakoby vidím sebe, nebo viděla jsem tenkrát sebe i se všemi těmi, jako řekněme, jako věcmi, které jsem si nesla. Mm-hmm. A najednou já jsem vlastně řekla, ale já vlastně nechci, aby si tím musela projít. Já jako nechci, aby prostě jako bojovala s takovými věcmi, kterými jsem bojovala já. A vlastně jako došlo mi, že jediný způsob, jak to můžu udělat, je ale, že si to vyřeším já. Mm-hmm. A když si to vyřeším já, tak přesně tam to skončí a ona už to vlastně nebude muset jako absolvovat. Mm-hmm. Že jí to prostě nepředám. Mm-hmm. Se prostě jako, jo. Takže já to třeba si dneska právě vysvětluju, takže já jsem třeba možná, jako proto ten porod byl možná takový intenzivní u té dcery, protože vlastně to byl porod nějaké mojí jako nové role, jo, prostě jsem se opravdu rodila do nové role, protože já se třeba myslím, že opravdu porodu jako se nerodí jenom dítě, prostě rodí se i matka. A u každého porodu se rodí i matka. A je úplně jedno, jestli prostě se ti rodí holčička nebo chlapeček a třetí chlapeček a pátá holčička, je to úplně fuk, že každé to dítě ti nějakým způsobem prostě ovlivní a změní. To jo, asi jo. Zuzko, úplně otázka na závěr poslední. Jak vnímáš, že si to dokážeš nějak shrnout? Jak tě tady ty zkušenosti porodní nějak třeba ovlivnily v životě nebo změnily?
Dokážeš to takhle nějak říct? Ježišmana, no mě úplně, jako mě naprosto změnili totálně, mě vlastně v podstatě nasměrovali úplně jinam. A jako hodně jsem, jako když jsem, řekněme, z toho vnitřního procesu, tak jako mě hodně opravdu, jak jsem říkala, že děti nastavují zrcadlo, tak jako já se snažím do něho dívat, i když to teda fakt strašně bolí. Jako hrozně mě to bolí, jako a nevím, jak to všichni ostatní zvládají, ale já u toho teda trpím, protože prostě vidím všechny ty věci, co jako dělám, a teďkom ty děti to opravdu ukážou naplno, a ještě já už jako prostě vlastně nejstarší syn už mi jde pomalu do puberty, takže on to nejenže ukáže, on mi to i natvrdo řekne, jak teda jako jsem naprosto nekonzistentní a neumím si, já nevím, tady toto se mu nelíbí. Takže v tom směru mě to hodně změnilo. Já vždycky říkám, když někdo jako chce nějaký seberozvojový kurz, jako pořiďte si dítě, jo. To je seberozvojový kurz, pravda, není zadarmo, je dost drahý, ale je na celý život. Jo, to vám jen tak nikdo nenabídne. Takže to je, pro mě je to opravdu jako fakt cesta jako toho jako rozvoje osobního. A mě vlastně děti nasměrovaly i v mojí kariéře, protože já jsem používala látkové plenky vlastně už u prvního syna. A když se mi narodil druhý syn, tak jsme vlastně založili firmu. Založili jsme firmu Bambulík a vlastně tím to je to právě, jak říkám, to naše čtvrté dítě, kdy v podstatě jako by mě to úplně poslalo jako jinam vlastně i kariérně. Já jsem do té doby pracovala prostě v interním auditu u jedné národní firmy a najednou prostě jsem začala úplně věc, která jako někomu se už jako zdá, že to je třeba moc jako, já nevím, EZO lesanské nebo tak. A vlastně já jsem úplně vlastně změnila kariéru, takže mě ty děti jako říkám, by změnili až na dvakrát, protože mi vlastně poslali i jakoby celou jakoby kariéru a nastavení naší rodiny, protože manžel pracuje taky u nás ve firmě, takže to máme opravdu jako rodinnou firmu. Tak mě to jako vlastně otočilo ten život jako o 180. No. A časově prostě. Ještě Bambulík vznikl po prvním miminku? Po druhém. Já jsem si to u prvního musela otestovat, jak to teda jako mám dělat. A když se mi narodil druhý syn, tak vlastně měl asi 3 měsíce, kdy jsme šli poprvé na dílnu. Takže syn bude mít, já se vždycky podle syna pamatuju, syn bude mít 10, takže Bambulík bude mít taky 10. Máme 9 roků už znamená. On to strašně rád vždycky říká, že jako Bambulík je stejně starý jak já. No, to by bylo určitě na jiný zajímavý podcast, jako podnikání a dítě. No. Ale mě ještě zajímá, protože ty jsi zmínila to druhé děťátko a třetí, jako jak je ty porody ovlivnily, jak vidíš jako na tom, jaký teďka jsou. A ten první, toho prvního syna si nezmínila, jako povahu. No, jako ještě kdybys mohla zmínit, jakou má teda tu povahu. Jako on tež, jako když se prostě rozhodne, on je tež takový jako docela jako tvrdohlavý, že prostě to musí mít jako po svém, ale tam si myslím, že to byl narušený ten proces pro ní. Že tam opravdu to bylo, jako on není takový jako úplně střelec, jak ten druhý syn, který teda řekl jako tak a jdu. On jako má rád tu přípravu, takže možná proto to byla taková intenzivní příprava. Ale fakt, že když se rozhodne, tak už to potom jako funguje. Jo, on nedělá takové, jako bych řekla, jako vofrky, jak ta dcera. Ale tam si myslím, že to bylo právě narušené jakoby tím jako přechodem této porodnice a potom už jakoby, protože já třeba, i když na to teď si to uvědomuji, že vlastně když na tím teď vzpomínám, takže já si uvědomuji, že ten porod toho jako prvního syna já vnímám jako svůj do té doby, kdy jsem byla doma. A pak v té porodnice už to vlastně vnímám, že to už nebylo moje. Teďka si to tak jako uvědomuju. A to je právě to, jak jsem říkala, jak tam byl takový jeden moment, kdy právě šel manžel pro auto, tak já si to zpětně vybavuju, že to byl ten moment, kdy prostě to tělo už začínalo pracovat a už to jako do tomu se schylovalo. A kdybych já to tenkrát pustila, tak já jsem si jistá, že jako do půl hodinky se syn rodí. A dokonce se mi to podařilo jednou tak hezky prožít. To jsem měla takovou, že jsem... Což to bylo nějaké jako, že cvičení ve smyslu jako nějaké jako traumatické zážitky, jak si přepracovat, takže člověk si to schopen přepsat, když chce. A tak jsem si to tak jako jednou tak jako v těch myšlenkách odrodila doma. Ježiš, to je krásné. Od té situace. A myslím, že to bylo hrozně hezké. Takže možná i proto to tak jako vnímám, že prostě jsem si to fakt jako, já jsem se prostě rozhodla, takhle bych se představovala, aby tenkrát to dopadlo. A prostě jsem si to tak jako odrodila tenkrát. Tak jako doma v těch představách a bylo to musím říct moc hezké. Já vím, že se to reálně nestalo, jo, ale jako líbil se mi ten prožitek. Jako ten mozek je silný nástroj, takže to mi třeba přijde jako obrovská inspirace, protože vím, že tady těch poporodních traumat si neseme jako spoustu, jako ženy. A vlastně to přepsat si to jenom ve vizualizaci klidně. Ono jsou na to právě jako tady tyto hezký, techniky to právě toho přepisu. Super. A jako musím, že fakt to bylo takové jako pro mě hodně jako
osvobozující. Hmm. Že prostě mnohem víc jsem třeba potom dokázala už jakoby mluvit i o těch věcech, co se prostě potom staly, protože vlastně jako já už jsem se i dostala do fáze, že už jsem to odpustila i těm jako lékařům a i těm asistentkám, jako protože to opravdu byla fakt i fáze jako toho odpouštění, že já jsem jako manžel třeba s tím strašně procházel, že on si to hrozně vyčítal, že mě jakoby neochránil tenkrát. Já jsem mu to vyčítala, že mě neochránil. A vlastně už jako tak jak už je to nějakých pár let, ale že prostě taky jsem se dostala do té fáze, že jsem se prostě musela vlastně nahlásit, že jako vlastně odpouštím i těm doktorům, i těm sestrám. Neudělali ty věci správně, asi to nevěděli, že jak to mají udělat správně. Škoda, pevně doufám, že to jednou budou vědět, jako já to už učit nebudu. Ale to vlastně díky tomu, že se mi to podařilo jako kdyby projít si to vnitřně, tak ale podle mě i díky tomu jsem si to potom hlavně nenesla do těch dalších porodů. Protože ono by se to tam objevilo. To prostě to jako... To já vždycky říkám, že jako to okecáte před, jako před kamarádkou, před partnerem, ale to okecáte, že je to v pohodě, ale sama před sebou a při porodu to neokecáte. Takže jako co člověk nemá vyřešené, tak to se u porodu projeví se vším všude a v plné parádě. Jo, Zuzko, tak to je pro mě úplně obrovská inspirace. Věřím, že i pro ženy, co nás poslouchají. Já ti moc děkuju za povídání. Bylo to takové dneska trochu delší, ale bylo to moc příjemné. Jo, tak jo. Taky děkuju. Díky. Děkuju, že jste tuto epizodu doposlouchali až sem. Budu ráda, když nám dáte vědět, jak se vám epizoda líbila. Líbí se vám tento podcast? Podpořte nás na Patreonu. Za pravidelný měsíční drobný příspěvek pro vás můžeme dál a dál s láskou tvořit. Mrkněte na web příběhyzrození.cz/podpora. Naleznete tam různé formy podpory, včetně odkazu na Patreon. Děkujeme. Propojme se spolu na Instagramu či Facebooku, kde pravidelně sdílíme všechno nové okolo podcastu. Mrkněte taky na web příběhyzrození.cz, kde najdete přehledně veškeré vypublikované příběhy, blog, relaxace, afirmace k porodu anebo formulář pro sdílení vašeho příběhu zrození. Sdílet své příběhy zrození můžete taky přes hashtag Příběhy zrození na Instagramu. Vybrané příspěvky uveřejníme u nás ve feedu. Budu ráda, když budete podcast Příběhy zrození odebírat a zanecháte mi krátké hodnocení na Apple podcastech. Ale ještě radši budu, když budete podcast sdílet mezi další ženy, kterým by mohl být přínosem. Moc vám děkuju a těším se s vámi naslyšenou u další epizody. Linda.